Muy bien, pues muy buenas tardes, bienvenidos, les damos. Tak dobrý večer, vážení, všechny vás zde vítáme. Es una tarde de verano muy bonita. V tomhle krásném letním podvečeru. Y primero que nada le damos las gracias a la naturaleza por la belleza que nos muestra. A hned na začátku poděkujeme přírodě za všechny ty krásy, které nám ukazuje. Al padre sol, que ya se va a ir en un ratito. Otci slunci, který brzo zajde. Y después a la abuela luna, que viene ya en camino. A hned na to babičce luně, která se brzy objeví. Y en nombre de Alope, que es la organización que está convocando a este encuentro con los abuelos mayas. A všem členům Alope, což je organizace, která zprostředkovává tato setkání s Mají. Les damos la bienvenida también a los abuelos mayas. A také samozřejmě přivítáme majské stařešiny. Por venir aquí al corazón de Europa. Že přišli sem za námi do srdce Evropy. Y compartir la visión que tienen ellos de la luna, de la naturaleza, de lo sagrado de la vida. Aby s námi sdíleli jejich pohled na přírodní záležitosti, na význam měsíce. En estos tiempos modernos a veces se nos olvida que hay cosas muy sagradas que siempre están a nuestro alrededor. V dnešní moderní době často zapomínáme na to, že kolem nás jsou posvátné věci, které občas zapomeneme vidět. Entonces cuando nos damos cuenta de que el viento tiene vida. Takže když si uvědomíme, že i vítr má život. Que la tierra es un ser vivo también. Že země je také živou bytostí. Entonces es cuando crecemos internamente. Když si tohle uvědomíme, tak v tom okamžiku vnitřně rosteme. Y esa es la visión que se tienen los pueblos antiguos de México. A tento pohled pořád udržují původní národy Mexika. Y de Guatemala, y de Perú, y de Brasil. Také z Guatemaly, z Peru a z Brazílie. Y Europa también, ¿verdad? Las antiguas tradiciones de Europa. Tento pohled na život měli i původní evropské národy. Sabemos que tenían esa conexión con el mundo natural. Víme, že měli tohle spojení s přírodním světem. Entonces le damos la bienvenida, Tata. Takže dáme Tata Juan, la nana Lucía. Přivítáme dědečka Juana a babičku Lucii. Tenemos la fortuna de que vivan en México, aunque nacieron en Guatemala, viven en México. Kteří se narodili v Guatemale, ale dnes žijí v Mexiku. Y eso nos une más como pueblos ancestrales. A pojí nás vlastně náš stejný původ původních národů té oblasti. Y las grandes ciudades antiguas como Chichen Itza, como Tulum, como Tikal. A velká starověká města jako Chichen Itza, Tulum a Tikal. Se crearon cuando se juntaron los pueblos de esa región. Tak ty vznikaly v době, kdy se nějakým způsobem propojovaly národy v té oblasti dnešní Guatemaly a Mexika. Aunque ahora es una frontera entre México y Guatemala, una entre México y Estados Unidos. I když dnes existuje hranice mezi státem Guatemala a státem Mexiko a také mezi Mexikem a Spojenými státy. Pero antiguamente era una sola gran nación. Desde Centroamérica hasta el norte. Dříve to byla jedna kulturní oblast, která se dělila na menší podoblasti, ale rozprostírala se. Las naciones del águila. Rozprostírala se od Guatemaly až ke Spojeným státům. Y del centro del continente hacia el sur eran las naciones del cóndor. Tato oblast severní se nazývala oblast Orla a oblast Jižní Ameriky se považuje za oblast Kondora. Así que bienvenidos y les damos la palabra de parte de Alope y de esta comunidad, de este pueblo.
Takže ještě jednou vítejte a předáváme vám slovo za Alope a za tuhle místní komunitu. Sean bienvenidos. Vítejte. Buenas tardes, yo soy Juan León Mejía. Dobrý večer, já se jmenuji Juan León Mejía. Y gracias por Alope, que nos invita. A díky Alope za to, že nás pozvala. Y poder compartir algo de nuestras tradiciones, de nuestra cultura. A že můžeme s vámi sdílet něco z naší tradice, z naší kultury. Somos mayas quichés. Somos de la etnia quichés. Jsme Mayové Kiché, pocházíme z etnika Kiché. Y bueno, pues estamos acá por ciertas razones para poder divulgar un poquito quizás los lugares importantes de Guatemala, de Kiché y quizás algo de México. A jsme tady z určitých důvodů, abychom mohli šířit poznatky o určitých místech Guatemaly a Mexika. Está por ejemplo en Santa Cruz, Quiché, está lo que se le llama así, muchas personas le dicen las ruinas. Například v místě Santa Cruz je to, co mnoho lidí označuje jako ruiny. Pero nosotros no le decimos ruinas. Ale my to nenazýváme ruinami. Le llamamos el altar grande, donde se le llama Kumarkaj. Nazýváme to místo velký oltář, velká svatyně, které se jmenuje Kumarkaj. Otros lo conocen por Utatlán. Jiní ho znají pod jménem Utatlán. Entonces esa parte pues tiene su pequeña historia. A ta oblast má svou malou historii. Más alguno que pueda quizás o lo conoce, pues es un espacio muy importante para nosotros. Kterou možná nedokáže ocenit někdo, kdo to neví nebo to nezná, ale pro nás je to velmi důležité místo. Por eso muchas veces se pide que se respete esos lugares. Proto často žádáme o to, aby lidé respektovali ta místa. Porque son sagrados los lugares. Protože jsou to posvátná místa. Y cada lugar, por ejemplo, tiene su nombre, tiene su actividad, cada punto de cada lugar. A každé místo má svoje jméno a má nějaký svůj vlastní život. Každý bod na tom místě. Por ejemplo, se le dice Kumarkaj, así brevemente se entiende como que es algo que ya está podrido. Například význam toho jména Kumarkaj znamená něco, co je zhnilé, co je staré. O es un tronco ya podrido también. Jako třeba starý kmen. Pero también Kumarkaj indica algo del cielo. Ale zároveň také Kumarkaj může znamenat něco z nebe. Algo que podemos obtener del cielo, dice. Něco, co můžeme získat z nebe. Porque dice Kuma, como que lo va a traer. Y kaj es el cielo. Kuma es algo que va a traer. Algo que trae. Uh-huh. Y kaj es el cielo. Kuma znamená něco, co je přineseno, něco, co se snáší, a kaj nebe. Antes de continuar, para no quedar, digamos, a medias, también Ana Lucía se va a presentar. Předtím, než budeme pokračovat, tak se vám ještě představí i babička Lucía. Bueno, yo me llamo Lucía. Soy indígena etnia Quiché. Já se jmenuji Lucía, jsem z národa Quiché. Estamos ahorita viviendo en México.
Nyní žijeme v Mexiku. Pero desde muy pequeña estuvimos trabajando en las comunidades indígenas. Ale já jsem od malička pracovala v indiánských komunitách. Estuve trabajando con mujeres y con los niños. Pracovala jsem s ženami a s dětmi. Todo el trabajo que hacíamos es para desarrollo de la comunidad indígena. Ta práce, kterou jsme dělali, byla za účelem rozvoje indiánských komunit. Desde 1964 yo empecé a trabajar en las comunidades indígenas. S indiánskými komunitami jsem pracovala od roku 1964. Y en el 70, en el 80 se puso muy difícil la situación. A v 70. a 80. letech se situace v Guatemale velmi stížila. Porque todos los que queremos el desarrollo de la comunidad. Protože všichni my, kteří si přejeme rozvoj komunit, es mal visto por el gobierno de Guatemala. Tak na nás, na všechny ty, kteří si přejeme rozvoj komunit, se pohlíží špatně z oficiální guatemalské vlády. Por eso en el 81 tuvimos que salir de Guatemala. Proto v roce 81 jsme museli odejít z Guatemaly. Con cuatro hijos. S našimi čtyřmi dětmi. Son cuatro, tres mujeres y un varón. S třemi dcerami a s jedním chlapcem. Ahorita vivimos en México. Nyní žijeme v Mexiku. Y ya están grandes nuestros hijos. Naše děti už jsou dospělé. Ahora tenemos cinco varones nietos. Nyní máme pět kluků vnuků, una nieta, una mujer, jednu vnučku y una bisnieta. A jednu pravnučku. En México seguimos con nuestra tradición. V Mexiku pořád dodržujeme naše tradice. Con la tradición del cosmos, de cómo nosotros vemos nuestra vida, nuestro trabajo con el cosmos. Je to naše tradice, naše kosmovize, náš pohled na to, jak vidíme svůj život a ve spojení s vesmírem. Ahora seguimos con nuestra tradición. Pokračujeme s touto tradicí. Seguimos con nuestras ofrendas mayas. Pokračujeme a děláme pořád naše majské obřady. Nuestra comunicación con el gran universo es a través del fuego. S velkým vesmírem komunikujeme prostřednictvím ohně. Y tenemos muchas personas que viven en México que compartimos las ofrendas que nosotros hacemos. A máme mnoho známých, kteří nyní žijí v Mexiku, se kterými sdílíme tyto obřady. Es una manera de comunicarnos con el gran cosmos a través del fuego. Je to způsob, jak s pomocí ohně komunikovat s velkým vesmírem. Lo que ofrecemos en la ofrenda son todos las cosas naturales olorosas. Ty obětiny, ty dary, které dáváme ohni při našich obřadech, všechny pocházejí z přírody. Jsou to různé vonné substance. Como mirra. Jako mirha. Incienso. Kadidlo. Azúcar. Cukr. Ocote. Ocote. Y muchas más lo que queremos ofrendar. A mnohem víc, cokoliv, co chceme jako dar dát ohni. Nuestras ofrendas son de diferentes formas. Tenemos muchas clases de ofrenda. Máme mnoho druhů těchto darů nebo obětin. Desde el agradecimiento a la madre tierra. Od těch, kdy vzdáváme díky matce zemi. Presentación de niños bebés. Kdy představujeme děti, které se narodily. Bodas.
potom jsou to svatby. Este, también hacemos la celebración del inicio del año nuevo maya. Také slavíme začátek nového majského roku. Religioso. Podle toho náboženského kalendáře. Y también hacemos ofrendas para el inicio del año agrícola. A také slavíme začátek zemědělského roku. Para nosotros es muy importante las ofrendas. Tyto obřady, kdy dáváme dary, jsou pro nás velice důležité. Porque es una comunicación de los seres humanos con el gran cosmos. Protože je to pro nás způsob, kterým lidské bytosti my komunikujeme s velkým vesmírem. Porque para nosotros el gran formador creador, protože pro nás velký stvořitel vive en los cuatro elementos. Žije, je obsažen ve čtyřech elementech. Que es el aire, které jsou vzduch. Sin el aire nosotros no podemos vivir. Bez vzduchu nemůžeme žít. En el agua, dále voda. Que también por el agua, si no tenemos agua en nuestro cuerpo, nos morimos. Také, pokud nemáme vodu, tak también, naše tělo umře. También es de nuestra madre tierra. Dále je to naše matka země. ¿Por qué le decimos madre? Es porque nos da de comer. Proč ji nazýváme matkou? No, protože nám dává najíst. De ahí nace todo lo que comemos. Z ní se rodí vše, co jíme. Frutas, ovoce, verduras, zelenina. Todo lo que nosotros comemos diariamente lo recibimos de la madre tierra. Vše, co dennodenně jíme, pochází od ní. Y también es muy importante para nosotros el fuego. A také je pro nás velice důležitý oheň. En el fuego nosotros a través del fuego ofrecemos al gran universo el agradecimiento de nosotros. Prostřednictvím ohně. Hacia el universo. Prostřednictvím ohně nabízíme ty naše dary tomu velkému vesmíru. Cuando se crió la humanidad, cuando el gran formador y creador formó la humanidad, když velký stvořitel stvořil lidi, según en el libro en la Biblia de los Quichés, podle posvátné knihy lidu Quiché, která se jmenuje Popol Vuh, allí dice que nos criaron a los seres humanos para que nosotros honráramos al gran formador y creador. Tam se říká, že jsme byli stvořeni k tomu, abychom uctívali velkého stvořitele. Es como cuando se casa una pareja. Je to jako když se bere dvojce. Cuando se casa esa pareja decide tener un bebé. Když se berou dva lidé, tak se rozhodnou, že spolu budou mít dítě. Y ese bebé lo amamos mucho con todo el corazón. A to dítě budou milovat z celého srdce. Y cuando crece ese bebé, a když to dítě vyroste, muchas veces se va, tak často odejde. Y ya no se acuerda de sus papás. A už si na svoje rodiče nevzpomene. Y para nosotros es doloroso. A pro nás je tohle bolestné. Y por esa razón también al gran universo, al gran formador y creador, también es muy doloroso cuando nosotros no nos acordamos de él. A stejně je to s velkým vesmírem a velkým stvořitelem. Pro něj je to také velmi bolestné, když si na něj my, jeho děti, nevzpomeneme. Nos paramos en la mañana y a veces estamos muy enojados. Está nublado, hay lluvia y me cae mal. Ráno se probudíme a někdy se probudíme a jsme rovnou naštvaní. Je zamračeno, prší a to se mi dnes nehodí. Hay mucho calor. A nebo, ale dnes je strašné teplo. No tengo ganas de vivir. Nebo dnes nemám chuť do života. No admiro todo lo que existe a mi alrededor. Nejsem schopen obdivovat všechnu tu krásu v mém okolí. Y por eso es muy triste nuestra vida.
A potom je náš život velmi smutný. Nos ponemos, nos deprimimos. Jsme v depresi. No me gusta mi cuerpo. Nelíbí se nám naše tělo. No me gusta mi pelo. Nelíbí se nám naše vlasy. No, no soy, no soy feliz. A nejsme šťastní. ¿Por qué no somos agradecidos con todo lo que tenemos? Protože nevzdáváme díky za to vše, co máme. Este lugar es maravilloso para mí. Tohle místo je nádherné pro mě. Hay muchas frutas. Je tady mnoho ovoce. Hay mucho bosque. Je tady hodně stromů. Hay muchos pájaros. Ptáků. Hay mucha amistad. A přátelství. Hay mucha alegría. A veselí. Por eso es importante ser agradecidos. Proto je tak důležité vzdávat vděčnost velkému vesmíru. No estamos diciendo de un Cristo, de un Dios que castiga. Nemluvíme o jednom Bohu, o Kristu, který trestá. Sino simplemente el gran universo, la nada, la que no existe nada y arriba no hay nada. Pero sale el sol, sale la luna todos los días. To, o čem mluvíme, je veliký vesmír a ta nicota, ze které vše pochází. To, že vychází slunce a že každý den vychází i měsíc. Y por eso para nosotros es muy importante los grandes altares. Proto jsou pro nás tak důležité velké svatyně. Lo que estaba comentando Tata Juan. To, o čem mluvil dědeček Juan. Es muy importante los altares porque allí los grandes cerros, allí nos podemos hincar y ofrecer las grandes ofrendas a el universo. Tyto velké svatyně, které většinou stojí na přírodních kopcích, na vrcholcích, jsou pro nás velmi důležité, protože tam můžeme pokleknout a nabídnout našemu dary, naše dary a naše díky velkému vesmíru. Nos gustaría contar un poco sobre el reino Quiche. Chtěli bychom vám říct něco o říši Quiche. Antes de que llegaran los conquistadores había mucha opulencia, mucha alegría, muchas cosas en el Quiche. Dříve než tam dorazili dobyvatelé, tak byla velká hojnost a mnoho veselí v zemi Quiche. Todos los que han viajado a Guatemala tal vez han ido a Chichicastenango. Všichni, kteří cestovali do Guatemaly, tak možná se dostali do Chichicastenango. Chichicastenango. Es un lugar muy bello, muy bonito. Je to velmi krásné místo. No sé si Tata Juan quiere complementar algo sobre lo que yo dije. Nevím, jestli dědeček Juan chce doplnit něco k tomu, co jsem řekla. Por eso es muy importante para nosotros. Proto je pro nás tak důležité. Los espacios, los lugares, porque es una maravilla. Si es que lo vemos, lo sentimos en esa manera de todo lo que existe a nuestro alrededor. Proto jsou pro nás tak důležitá místa a prostory, protože pokud to, co vidíme, opravdu cítíme. Entonces sobre el reino Quiché están los abuelos. Está por ejemplo el abuelo guerrero, que es Tecumán, así se llama. V království Quiché žili naši předci, například předek bojovník. Es un héroe que defendió a capa y espada. ¿Cómo se llama? Tecumán. Například Tecumán, který je hrdina. Es un guerrero que defendió a capa y espada su área, su etnia, su convicción. Bojovník, který bojoval, bránil svou vlast. Y más sin embargo, había conocimiento de que iba a llegar alguien, algo a esos lugares. A vědělo se, byly vědomosti o tom, že
do toho našeho místa někdo přijde, že někdo přijde. El reino quiché está rodeada de barrancas. Es una forma de protección. Hříše Quiché byla obklopena údolími, kotlinami. Je to způsob, jak tu říši chránit. Ticho. Tumbate. Najli. No. A ta říše byla vytvořena tímto způsobem, aby byla zajištěna lepší obrana před nepřáteli. Por eso los españoles les costó lograr matar a los abuelos. A proto pro Španěly to nebylo jednoduché zvítězit, porazit ty naše předky. Y no es que hayan descubierto o hayan ido a descubrir América. A nebylo to tak, že by přišli objevit nebo že by objevili Ameriku. Es una forma de imposición. Byla to invaze. Llegaron a imponer, a robar, mejor dicho. Přišli nás okrást a vnutit svou nadvládu. Y entonces, en base de eso, hubo mucha represión. Surgió la religión católica. A z toho vzešlo mnoho, z této nadvlády vzešlo mnoho útlaku, skrze katolické náboženství také. Como para sustituir lo que hacían los abuelos con sus ofrendas, su forma de agradecer la vida, agradecer el que nace, agradecer lo que está a su alrededor. Které mělo nahradit ten způsob vzdávání díků a provádění obřadů, který dělali naši předkové. Entonces por eso surgieron varias grupos. Varios grupos religiosos que se encargaron de combatir la tradición maya quiché. Vznikly různá náboženská uskupení, které byly vytvořena k tomu, aby potlačili tu naši tradiční víru. Pero no fue posible. Ale to se jim nepodařilo. Porque por eso hasta hoy día aquí estamos. Protože až do dnešního dne jsme tady. Hay un dicho que siempre dicen, podrán cortar tu rama, tu tronco, pero tus raíces. Je úsloví, které říká, mohou ti osekat větve, mohou skácet tvůj kmen, ale s tvými kořeny nic nenadělají. Entonces, es una manera pues para poder dar a conocer un poquito lo que es, digamos, lo que hacemos. ¿Por qué ofrenda? ¿Por qué nos hincamos en los cerros? ¿Por qué hay varios espacios en Guatemala? Muy importante. Tohle je způsob, jak můžete poznat trochu víc, způsob života, jakým žijeme a jak uctíváme. Proč poklekáme na svatyních, na svatých místech, jaká posvátná místa se v Guatemala nacházejí. Está, por ejemplo, Tikal. Je tam například Tikal, Ishimche, Sahuleu. Y lo que estamos hablando de Kumarkaj. A to, o čem jsme mluvili, Kumarkaj. Cada espacio también tiene su grado, tiene su forma, tiene cierta autoridad cada espacio. Každé místo má také nějakého svého ducha. Svou formu. Eso es lo que queremos compartir con ustedes, la importancia de la energía. Porque todos los lo que se mueve es energía. Chceme s vámi také sdílet důležitost energie. Protože vše, co se pohybuje, je energie. Cuando nosotros nos saludamos, sentimos una electricidad. A veces nos damos un toque, ¿no? Když se zdravíme, tak cítíme elektrické přeskočení, občas když se dotkneme. Porque todo lo que está a nuestro alrededor es energía.
Protože vše, co nás obklopuje, je energie. Nosotros vemos esa mesa, para nosotros no es sólido, sino es energía. Díváme se na tento stolek a pro nás ten stolek není jen pevný, je to energie. Y todo las plantas, los animales, todo lo que existe es energía. A stejně tak rostliny, zvířata, vše, co existuje, je energie. Muchas veces nosotros vemos más allá de las plantas y todo, pero no podemos percibir, sentir, porque no, muchas veces no perdemos esa conexión con la madre tierra. Často cítíme, že je něco jakoby za tím, že je to třeba pouhá rostlina, ale už často to třeba nevnímáme nebo necítíme, protože jsme ztratili to důležité spojení s matkou zemí. Perdemos la conexión con el agua. Ztratili jsme spojení s vodou. Porque si nosotros nos damos la oportunidad de ver nuestro cuerpo, vamos a sentir cómo en nuestro cuerpo tenemos una circulación energética. Protože když si dáme čas k tomu, abychom se pozastavili nad naším tělem, ucítíme v něm jasně energetickou cirkulaci. Y también la circulación sanguínea. A také cirkulaci krve. Y nos ponemos tan rígidos que nos empieza a doler la rodilla. Ale my jsme občas tak stuhlí, že nás začnou bolet kolena, los huesos, kosti, todos los órganos, como el hígado, všechny vnitřní orgány, jako játra, el páncreas, slinivka. Todo empieza a enfermar. Všechno začne, onemocní. Porque nos ponemos como muy rígidos, rígidos, sólidos. Je to proto, že vlastně začneme tuhnout, že ztratíme to povědomí o těch tekutinách, o tom, že jsme vlastně tekutí. ¿Por qué cuando una lagartija se corta su cola y la misma lagartija vuelve a crecer su cola? Když se ještěrce jakoby ulomí ocásek, tak jí znovu doroste. Si nosotros tenemos la capacidad de renovar nuestra sangre, nuestros órganos, lo podemos hacer. Pokud máme máme tu možnost obnovovat naše orgány, naši krev, můžeme to dělat. Porque todas nuestras enfermedades son mentales. Protože musíme si uvědomit, že plno našich onemocnění mají svůj původ v mysli. Existen los hospitales, el bisturí, la sala de operaciones y todo eso porque nosotros no dejamos fluir en nosotros la energía. Proto existují nemocnice, skalpely a operační sály, protože my zapomeneme, že v sobě musíme nechat proudit energii. Por eso, todo lo que existe en esta dimensión es energía. Proto vše, co existuje v této naší dimenzi, je energie. Tenemos conexión con el sol. Máme spojení se sluncem y con la luna. A také s měsícem. La luna tiene mucho que ver con la mujer. Měsíc má velké spojení se ženou. Cuando menstruamos tiene que ver mucho con la luna. Cada 30 días tenemos menstruación y es una conexión con la luna. Naše menstruace má velké spojení s měsícem. Menstruujeme každých 30 dní. Y también a través de la luna vemos cuando va a nacer un bebé. A také díky luně víme, kdy se narodí miminko. Las abuelas saben que esta luna llena va a nacer el bebé.
Naši předkové věděli, že úplněk pomůže dítěti přijít na svět. Y cuando también según nuestros abuelos, nuestras abuelas, cuando tenemos labio leporino, ¿se dice? ¿Cómo se dice? Sí, cortado. Cortado, ¿cómo se dice? Yo no sé. No, yo, rozštěp. Cuando está partido el labio aquí, nos dice la abuela, no vayan a salir en luna llena. Porque los bebés nacen con ese defecto. Entonces nos ponemos un seguro o algo en nuestra ropa para que no nos dé. Es muy fuerte la luna en Také předkové říkali, ať nevycházejí ty těhotné ženy za úplňku, jinak se dítě narodí s rozštěpem, protože věřili, že ten její vliv je tak silný, proto si dávali ochranu. Y también tiene que ver mucho la luna cuando nosotros cortamos nuestros alimentos. Také má luna velký vliv na to, jak sklízíme naši úrodu. Especialmente las plantas medicinales. Především byliny, které používáme k léčení. Siempre hay que cortar las plantas medicinales en luna llena. Vždy je důležité sklízet ty léčivé byliny za úplňku. Porque sube las propiedades de las plantas. Protože stoupají vzhůru všechny ty léčivé účinky těch rostlin. Y es en el momento que hay que cortar la planta. A je to ten vhodný okamžik k tomu, abychom ty rostliny utrhli. Y también cuando vamos a sembrar. A když zaséváme, tenemos que sembrar en luna creciente. Měli bychom to dělat, když měsíc dorůstá. Para que crezca bien nuestras plantas. Aby naše rostliny rostly dobře. Nuestras verduras. Květiny, zelenina. Las acelgas. Špenát nebo mangold respektive. Lechugas. Salát. Todo eso tiene que ver con la luna. Vše má spojitost s měsícem. Y también no solo con la luna. A také ne pouze s měsícem, sino que tenemos una gran relación con el corazón del cielo y el corazón de la madre tierra. Také máme velký vztah se srdcem nebes a se srdcem matky země. Hoy es un día especial que se llama Kaguk en Maya. Dnes je speciální den, který se v majské tradici jmenuje ¿cómo se llama? Kaguk? No, Tichash. Tichash. Ese la energía Kaguk. Es el que representa el trueno del aire, del cielo. Entonces Kaguk es mañana. Mañana. Tak zítra bude ten den Kaguk, který v majské tradici znamená spojení právě toho srdce nebes se srdcem země prostřednictvím hromu. Y cuando truena el cielo es cuando hace conexión con la madre tierra. Když zahřmí, tak se vlastně ty nebesa propojí se s matkou zemí. Es como una relación sexual. Je to corazón del cielo y la madre tierra. Je to vlastně analogie sexuálního styku, vztah nebe a matky země. Y empieza a llover. A v ten moment začne pršet. Y empieza a germinar todos los alimentos. A všechno, co jsme zaseli, začne klíčit. Todos los alimentos de los seres vivos. Všechna potrava lidských bytostí. Las hormigas, los gusanos, los pájaros, todos los seres vivos y nosotros como humanos. A všech dalších bytostí, jako mravenců, červů, ptáků. Y por esa razón es muy importante hincarnos cuando truena el cielo. A proto je pro nás tak důležité, že vždy poklekneme, když zahřmí. A políbíme matku zemi. Protože začne růst naše jídlo. Ale naopak,
mnohokrát, když zahřmí, tak máme spíš tendenci říct něco sprostého. Já vám empezar a llover y no me gusta que llueve. Sakra, začne pršet a to nechci. Entonces, nuestra misión es sentir, decir lo que nosotros sentimos los mayas. A naším posláním je říct to, co říkáme my Májové. Pasar esa alegría de convivir con todo lo que existe. A předávat dál tuhle naši radost ze soužití se vším živým, co nás obklopuje. Convivir con los seres humanos. Se soužití s dalšími lidskými bytostmi. Convivir con mi jefe, con mi papá, con mis hermanos. Se soužití s mojím šéfem, s mým otcem, s mými sourozenci. Pero muchas veces estamos peleando. Ale často je to tak, že se spíš hádáme. Estamos con mucho rencor y resentimiento. Je v nás mnoho hněvu, záště. Porque mi papá me hizo, mi mamá tiene la culpa y todo lo decimos. Protože otec mi ublížil, moje matka má vinu a všechny ty věci, které říkáme. Bueno, eso tiene una explicación. A má to vysvětlení. Pero es muy largo para decir, aquí vamos a hablar nada más la relación que tenemos con los seres humanos, con nosotros mismos. Ale to vysvětlení je příliš dlouhé pro tento okamžik. Tady budeme jenom mluvit o vztahu, který máme k ostatním lidským bytostem a k sobě. ¿Cuántas veces yo me siento y me abrazo? Kolikrát si dám čas opravdu cítit sám sebe a obejmout se. Acaricio mis pies. Pohladit své nohy. Le doy gracias a mis pies porque me cargó todo el día. Poděkovat jim za to, že mě celý den nosí. Le doy gracias a mi cuerpo porque estuve trabajando. Poděkovat svému tělu za to, že pracovalo. Es muy importante para nosotros. To je pro nás velice důležité. Entonces nuestra relación no es nada más con todo lo que está aquí, sino con todo el cosmos. Por eso decimos corazón del cielo, corazón de la madre tierra. Va incluido las estrellas, la lluvia, el sol, la luna, todo va incluido en nosotros los seres humanos. Takže v nás, v lidských bytostech, je obsaženo všechno, celý vesmír, slunce, měsíc, déšť, hvězdy. Takže náš vztah, vlastně naše vztahování se je vztahování se s celým vesmírem. Yo quisiera, no sé, qué dicen los, que abriéramos un poco la comunicación para que ustedes también den su opinión, platiquemos. No estamos dando una conferencia ni mucho menos, sino que vamos a platicar, vamos a intercambiar ideas, vamos a intercambiar, vamos a escuchar sus preguntas, tal vez, con este poquito que hemos dicho y si gustan podemos seguir más adelante. Já bych nyní ráda chtěla otevřít trochu tu komunikaci s vámi, poslechnout si, co vy si o tom myslíte, vyměnit názory, možná zodpovědět na nějaké vaše otázky. My tady nejsme proto, abychom jen dávali konferenci. Dědeček chce ještě přidat něco? Bueno, estamos hablando también de la abuela Luna. Le decimos abuela Luna. Mluvíme tady dnes především o babičce měsíci. Abuelas estrellas. Abuelos, abuelas estrellas. Které říkáme babička, slunci říkáme dědeček a hvězdám říkáme babičky. Debe de haber mucho respeto a la abuela Luna. Měl by se vzdávat velký respekt babičce měsíci. Nosotros desde pequeño nos marcaron cierta forma de respetar a la abuela Luna. Nám no señalar a la abuela Luna.
No, señalar. Nám od malička vštěpovali určitý respekt k babičce Měsíci. Říkali nám, neukazujte na babičku Měsíc. Porque es de mucho respeto. Por eso tiene que ver mucho con la mujer. Tiene mucha relación con la mujer, la abuela Luna. Protože u nás má, se těší velkému respektu a má velmi silný vztah se vším, co je ženské. Un rato más va a ver lo que le llaman eclipse. Za pár okamžiků dnes nastane něco, co se nazývá zatmění. Entonces, en ese momento es cuando el sol y la abuela luna se manifiesta cierta armonía, cierta satisfacción. Je to okamžik, kdy se mezi sluncem a měsícem vlastně projeví určitá harmonie, nějaké naplnění, uspokojení. Entonces hay una algo que queremos recomendar en esa parte. A je něco, co bychom vzhledem k tomuto rádi doporučili. De nosotros depende la armonía que debe haber a nivel humano. Na nás záleží, jestli bude mezi lidmi harmonie. Porque hay mucho desequilibrio, hay mucha alteración, hay mucho enojo. Hay situaciones que no se tolera. Protože všude je také mnoho nerovnováhy, mnoho hněvu, šílenství, špatné příklady. Entonces hay formas, hay maneras que nosotros podemos empezar a trabajar con nosotros mismos para que en esa manera podemos contribuir a la protección de la madre tierra, a la protección de la abuela luna. Takže jsou způsoby, formy, kterými můžeme začít sami u sebe a přispět tak k větší harmonii a k ochraně matky země, babičky měsíce. Y bueno, pues eso puedo decir un poquito de la abuela luna, así brevemente. A řeknu ještě něco o babičce měsíci v krátkosti. No sé si entramos en la dinámica de Nana Lucía. Preguntas, si hay alguna duda o alguna quizás experiencia que quieran también compartir. Entonces ya ha dicho sobre la abuela Luna y ahora las preguntas de ellos. Aha, takže to bylo to, co vám chtěl teď říct v krátkosti o měsíci. A nyní teda čas pro nějaké vaše komentáře, dotazy. Ano. Já jsem měla minulý týden velice živý sen. Que ella la semana pasada tenía un sueño muy vivo sobre ustedes dos. Y ustedes dos hacían una ofrenda juntos en su sueño. En sus sueños se ponían flores en un tejido y usted se lo estaba pasando el tejido a ella. A vlastně dědeček dával květiny ještě a malil nějaké svíčky. Y el tata estaba poniendo flores y estaba quemando velas. Aha, y usted luego le ha dicho a ella que ahora sí puede usar a los naguales de segunda categoría. A můžu je využívat pro sebe, ale nesmím je zneužít. Y que los puede usar para ella misma, pero que no los debe abusar
en respecto a una otra persona o situación. A chtěla jsem teda poprosit, jestli by mohli mi říct něco k těm na obalu tam. Jestli by mohli něco říct, jak s tím můžu dál pracovat. Y entonces ella quisiera pedir si le puede decir algo así a los nahuales para que pueda continuar a trabajar más con ellos. Sí. Sí, precisamente el calendario sagrado es el tejido que nosotros tenemos que hacer para planificar nuestra vida. Přesně řečeno, ten posvátný kalendář je jako tkanina, kterou musíme tkát, abychom naplňovali smysl našeho života. El libro sagrado de la Biblia, de los quichés, bueno, le decimos Biblia porque no tenemos otro nombre, pero el libro sagrado de los quichés se llama Pop-Vuh. Ta posvátná kniha lidu Kiché, které oni říkají Bible, tak její pravý název je Popol-Vuh. Pop-Vuh. Pop quiere decir tejido. A pop znamená tkanina. Hay un tejido que hay un petate, no sé si lo conocen aquí. Je to jakoby rohoš. Tkaná. Ese es el hilo, es lo que usted soñó de que hay que tejer bien un proyecto de vida. A to, o čem se vám zdálo, je vlastně ta jehla, ta nit, která jakoby má správně šít ten projekt vašeho života. Porque el hilo significa para nosotros el tiempo. Protože nit má pro nás význam času. En este lado pasa el hilo y en este lado se enrolla el hilo, se va enrollando. Niť prochází na určitou stranu a prošívá, provléká se určitým směrem. Pero muchas veces nuestro hilo se hace nudo. Ale často se stane, že ta naše niť se zašmodrchá. O en el tiempo. Nuestro tiempo está enredado. A to stejné analogicky se může stát s časem našeho života, že se jakoby zamotá. Si nosotros queremos tejer, pokud chceme tkát un proyecto de vida, nějaký projekt našeho života, no es posible si está enredado el hilo. Není to možné, pokud máme zamotanou niť. Entonces, ¿cuál es enredo? ¿Qué es ese enredo que existe? Es todos los defectos que yo tengo. A co, o čem mluvím, když říkám zašmodrchání nebo zamotání? To jsou všechny vlastně ty jakoby slabosti, které mám, které máme. No permite hacer mi proyecto de vida. A které nám znemožňují nějak naplňovat v projektu ten projekt našeho života nebo v něm postupovat dál. Entonces, nosotros tenemos una cruz cósmica. Takže my máme jakýsi kosmický kříž. Un día que yo fui engendrado. Den, kdy jsem byl jakoby splozen. Existe un nahual. V ten den existuje určitý nahual. Nosotros le decimos nahual. My to nazýváme nahual. Pero es una energía del día que nos engendraron. Ale je to vlastně energie toho dne, kdy jsme byli splozeni. Y otro que tenemos aquí en el centro es el día que yo nací. Další rovina je vlastně ta rovina, kterou máme tady v centru. Je to den, kdy jsem se narodil.
los pies es otra energía que es mi destino. A v rovině chodidel je další energie a to je energie mého určení, mého životního cíle. Es lo que yo uso para caminar, para que me dirija. Je to to, co používám vlastně, když jdu dál ve svém životě, co řídí ten můj život. Energie mojeho životního určení. Cuando se construye una barda. Cuando se construye una barda. Una pared. Když se staví zeď. Se pone un ¿cómo se dice? Un protector para que no se caiga. Tak se tam musí postavit nějaká opora, aby ta zeď nespadla. Y nosotros tenemos una energía que nos ayuda en el lado izquierdo y otro en el lado derecho. A stejně tak my máme energii, která nás podporuje v životě, máme ji po levé straně i po pravé. Para que yo no me vaya para acá. Ni me vaya para acá. Abych se vlastně nepřeklopil ani na levo, ani na pravo. Ni me vaya para adelante, ni me vaya para atrás. Ani abych se nepřeklopil dopředu, ani dozadu. Porque esas energías me ayudan a mantener mi equilibrio. Tyto energie mi vlastně pomáhají udržovat rovnováhu. O le decimos nahuales también. A tyto energie jsou to, co také nazýváme naguali. Pero si yo le doy mal uso a esa energía, a esos nahuales, no puedo estar bien. Ale pokud tyhle naguali zneužiju, tak nemohu žít ten svůj život dobře. A veces nos vamos en el fondo del sufrimiento. Občas jdeme až na samé dno utrpení. Nos vamos con una enfermedad incurable. Máme třeba nevyléčitelnou nemoc. Entonces no tenemos equilibrada nuestra cruz cósmica. A nuestra energía cósmica. A je to právě proto, že nemáme ten náš kosmický kříž v rovnováze. Por eso le dijeron, solo tú lo puedes usar. Proto ti v tom snu řekli, jen ty můžeš tyto síly používat. Lo que yo tengo no lo puede usar la otra persona. To, co mám já k dispozici, nemůže stejně používat někdo další. Solo yo lo voy a equilibrar. Pouze já mám tu kapacitu, abych to uvedl v rovnováhu. Ese fue el mensaje. To byla zpráva toho snu. Pero hay otra parte. Ale je také další část. Que está muy claro su sueño. Váš sen byl velice jasný. Entonces debe enfocarse usted un poco más en lo personal. Así para usted y pueda dar más adelante quizás también ayuda o apoyo a los demás. Por eso son las velas, la claridad. Ten sen byl jasný v tom, že v momentě, kdy se zaměříte víc na svoje osobní záležitosti a zharmonizujete si je, tak potom můžete dát více ze sebe ostatním a být více nápomocná ostatním. Proto tam byly také ty svíčky, které symbolizují jasnost, světlo. Por eso cuando usted está viendo a la nana su lo que tiene, lo que está digamos haciendo, es algo que usted tiene que ir aclarando cada vez más su situación personal. Když takhle jasně vidíte babičku, v tom snu vidíte, co dělá, tak takhle jasně vy musíte pracovat s těmi svými osobními dary a dávat jim větší jasnost. Pero no se vale regresar a lo mismo. Tiene que haber cambios positivos, cambios que usted pueda ir trascendiendo cada vez. A také nemá cenu se vracet pořád k tomu stejnému. Musíme přijímat a umět reagovat na změny
a snažit se měnit k pozitivnímu stále víc. Otro, si je. Mm-hmm. Jestli je další otázka? Algún comentario, nebo pregunta, komentář, observación. Nebo nějaký názor. O cómo toman ustedes a la abuela Luna? A nebo jak vy přistupujete k babičce měsíci? Muy quietos. Checo, ¿estás diciendo? Soy mam, ¿qué debo decir? También es importante, este es nuevo para ustedes. Quizás. ¿Sí? Uh-huh. Es algo, cuando lo escuchamos por primera vez, es algo raro. Také je možné, že to, co říkáme, je pro vás nové a něco, co posloucháme poprvé, nám může znít zvláštně. Pero esto es muy sencillo cuando nosotros lo practicamos todos los días, una buena relación con todo lo que existe a mi alrededor. Ale ta naše zpráva je vlastně velice jednoduchá a prostá. A ta její jednoduchost se projeví, když to vlastně aplikujeme, když ty věci provádíme každý den, když komunikujeme s tím svým okolím. A veces no sabemos por qué yo estoy aquí, por qué estoy haciendo aquí en esta dimensión. Někdy si připadáme ztracení, proč jsem tady, co tady dělám v této dimenzi. Muchas veces pensamos venimos aquí porque quiero tener una carrera, una profesión, un coche, una casa, unos hijos. Někdy si myslíme, jsem tady, abych udělal dobrou kariéru, abych dělal dobře svoji profesi, abych si pořídil vůz, abych měl děti. Pero no nos preguntamos por qué somos infelices. Ale neptáme se nás samých, proč jsme nešťastní. O por qué tenemos una enfermedad? A nebo proč máme nějakou nemoc? Por qué no tengo buena relación con mi familia? Protože nemám dobrý vztah se svou vlastní rodinou. O cuál es mi destino? Cuál es mi camino? Dónde voy yo? Cuál es mi camino aquí? Proč nemám vztah se svojí vlastní rodinou? Nebo jaký je můj životní cíl? Si tengo que servir a la comunidad, si tengo que dar un servicio, si yo puedo ser un terapeuta. Jestli můžu nějak posloužit své komunitě, lidem kolem sebe, jestli mám nějaký dar, který můžu předat, terapeutický například. Porque muchas veces cuando traemos un servicio que tenemos que dar a la comunidad, nos enfermamos. Protože často, když v sobě neseme nějaký dar, který jsme nevydali, nějaký dar pro tu komunitu, pro naši komunitu, tak se může stát, že onemocníme. Si no estamos dando ese servicio. Je to proto, že vlastně nepředáváme ten svůj dar. Por eso es importante la meditación. Proto je důležité meditovat. Porque nuestro espíritu sabe. Protože naše duše, náš duch tyhle věci ví. Muchas veces no tenemos que preguntar a nadie lo que tenemos que hacer. Často není třeba, abychom se ptali někoho dalšího, co je to, co máme dělat. Muchas veces, según mi creencia, según mi cosmovisión, yo cierro los ojos y me pregunto, ¿qué es lo que tengo que hacer? Často v souladu s mojí vírou, s mojí kosmovizí, já zavřu oči a zeptám se, co je to, co mám dělat. Y mi espíritu me contesta. A můj duch mi odpoví. O mi inconsciencia, como ustedes lo quieren llamar. A nebo je to podvědomí, jedno, jak to chcete nazývat. Me contesta, qué es lo que tengo que hacer. Odpoví mi, co je to, co mám dělat. O cuál es su inquietud de venir a esta plática, a esta... ¿Cuál es qué? ¿Cuál es su inquietud?
A jsou inquietud. A nebo jaké byly vaše pohnutky, že jste přišli sem dnes? Na co jste se třeba ptali, nebo co jste si mysleli, že se dozvíte? Já bych měla dotaz. Ano. Si se všimnou, že vždycky kolem, že Luna hodně ovlivňuje naše emoce. Luna. A že vždycky kolem úplňků jsou lidi nervóznější, hektičnější, nadávají. Que la luna influye mucho nuestras emociones y que cuando hay la luna llena, la gente se pone nerviosa, más alterada, quizá enojados. Entonces, si tienen unas maneras de trabajar con la luna y con las emociones. Sí, es muy difícil identificar emocionalmente qué es lo que me causa depresión, nerviosismo, alteración. Je velice náročné určit, identifikovat, co je to, co mi způsobuje ten emocionální výkyv, nějakou nervozitu, podrážděnost, depresi. Pero es importante el esa conocer yo misma puedo conocer por qué si es que tengo relación con la luna. Si cuando está luna llena me pongo triste. O cuando está la luna creciente me pongo triste. Yo tengo que resolver esta situación porque no hay una receta para poder identificar en qué momento hay una alteración en mí. Ale když vnímám ten svůj vztah s měsícem a vím, že třeba s dorůstajícím měsícem nebo s úplňkem začnu být více nervózní a smutná, tak vlastně s tím můžu nějak pracovat, protože není žádný jednoduchý recept, jak zjistit, proč mám depresi, proč jsem nervózní. Pero es muy importante el entender, porque muchas veces es por un trauma que pasó en mi vida, por ejemplo, en una luna llena. Může to být třeba kvůli nějakému traumatu, které se událo někdy v mém životě během úplňku. Porque hay personas que se ponen muy tristes en Navidad. Nebo jsou třeba lidé, kteří jsou velice smutní během Vánoc. O hay personas que se ponen muy triste cuando está nublado. Jsou lidé, kteří se vždycky rozesmutní, když je zataženo. Y es muy importante esa relación que tengo no solo con la luna, sino con todo el cosmos. A právě tehdy je velmi důležitý ten vztah, to propojení nejenom s měsícem, ale s celým vesmírem. Porque muchas veces decimos que en luna llena me duele mucho el momento que voy a menstruar. Říkáme třeba, že vždycky o úplňku mám velké bolesti, protože je to období, kdy začnu menstruovat. Pero muchas veces no acepto que yo soy mujer. Ale občas to říkáme bez toho, aniž bychom přijali, že já jsem žena. No tengo equilibrada mi energía femenina. A vlastně tak nemáme tu naši ženskou energii v rovnováze. Pero si yo me pongo en contacto con la luna, me ayuda a resolver las dudas que yo tengo. Ale pokud vědomě vstoupím do kontaktu s v tomhle případě s měsícem, tak
to mi pomůže vyřešit ty pochybnosti nebo nejasnosti, které mám. Bueno, si no tienen ninguna pregunta, vamos a hacer un momento de meditación con el fuego y tal vez allí ustedes quieren decir algo en su muy adentro. Pokud nemáte žádnou další otázku, tak přejdeme k ohni a uděláme krátkou meditaci s ohněm a možná během té meditace budete mít potřebu říct něco z vašeho nitra. Traemos un poco de material para poner el fuego. Přinášíme trochu materiálu, které použijeme k tomu, abychom rozdělali oheň. Ahorita es un buen día. Es el día Tihash, le llamamos nosotros. Dnes je dobrý den. Es una energía que puede cortar todas las energías negativas. Je to den Tihash, je to energie, která může velice snadno odříznout vše negativní. Si queremos. Si nosotros, si queremos. Si nosotros queremos. Mm-hmm. Pokud chceme. Vamos a poner el fuego y ustedes solitas ustedes pueden pedir a esta energía del día de hoy para empezar un proceso de vida. Para poder yo siempre se me olvida esa palabra, introspección en mí misma para poder entenderme como mujer, como hombre, como niño o como lo que sea. Es muy importante. Zapálíme oheň a budete mít možnost započít požádat o tady tuhle energii, o to, aby odřízla to negativní a započít nějakou vnitřní introspekci a dojít možná souladu s tím, že jsem žena, nebo dítě, nebo muž. Nosotros no necesitamos un altar para poder poner la ofrenda. Siempre lo podemos poner en el campo, podemos hacer oración en el, en cualquier parte. En el camión, en el metro, en cualquier parte. My nepotřebujeme svatyni k tomu, abychom vzdali díky a položili naše dary. To můžeme udělat kdekoliv, v autobusu, v metru. Entonces no sé qué dicen, no tienen ninguna observación, ninguna pregunta o nada. Co na to říkáte? Máte ještě nějaký komentář, otázku? Já mám otázku. Mm-hmm. Já bych v prvé řadě moc ráda vyjádřila vděk u babičce a dědečkovi. Primero ella quisiera agradecerles que vinieron, que tenía muchas ganas de su visita y que le gusta mucho que están aquí. Gracias. Pro ať už očistu ženské energie nebo pro ženský kruh, kdy se setkávají ženy a sdílí spolu a kdy se setkávají především za úplně. I pregunta, cómo se puede aprovechar la energía de la luna llena en un círculo de mujeres, por ejemplo, cuando las mujeres se unen durante la luna llena, o cómo se puede aprovechar la energía de la luna llena con la purificación de los órganos femeninos. Es muy importante el de estar dispuesta a participar en una danza de la luna. Je velice důležité být otevřená, připravená zúčastnit se nebo učinit tanec pro měsíc. O en una reunión debajo de la luna.
nebo uspořádat nějaké setkání, kruh přímo pod měsícem. Estoy en dispuesta a estoy abierta para poder sanarme como mujer. Je velmi důležité to říct si, jsem otevřená, jsem připravená léčit se, uzdravovat se jako žena. Generalmente las mujeres participamos cuando realmente tenemos un dolor. Obecně my ženy se účastníme takovýchto setkání, když máme nějakou bolest. Una tristeza. Nějaký smutek. A veces porque nos separamos de nuestras parejas. Občas proto, že jsme se rozešli s naším partnerem. Porque perdimos un hijo. Nebo proto, že jsme ztratili dítě. O porque sencillamente estamos muy depresivos. A nebo jednoduše proto, že jsme z nějakého důvodu v depresi. Cuando yo no entiendo qué es lo que me está causando el dolor. Když nevíme, co je to, co nám způsobuje bolest. Entonces, cuando nos reunimos las mujeres, tak když my ženy se shromáždíme, muchas veces no necesitamos hablar. Tak často nepotřebujeme mluvit. Simplemente nos necesitamos abrazarnos. Potřebujeme se jednoduše jenom obejmout. Entender nuestro dolor. A pochopit tak, nebo sdílet tu naši bolest. Porque generalmente todas las mujeres vivimos el mismo dolor. Protože obecně je to tak, že všechny ženy prožíváme stejnou bolest. Por una mala relación. Z nepovedeného vztahu. No porque mi pareja no me entiende. Protože můj partner mi nerozumí. O porque no compartimos las tareas. Nebo protože nezdílíme, nedělíme si práce s mými kolegy. No por muchas cosas. Entonces, může být mnoho důvodů. Hablar, simplemente hablar de mi dolor y compartir con la luna. Takže jednoduše nám stačí vypovídat se ze své bolesti a sdílet ji s měsícem. Puede ser alrededor del fuego, simplemente hablar. Může to být třeba okolo ohně a jednoduše mluvit. Simplemente el abrazarnos. Jednoduše obejmout se všechny. El comprendernos como mujeres. Vidět se jako ženy, porozumět si. Vamos encontrando la manera de cómo podemos sacar ese dolor. A společně se nám vlastně lépe daří nalézt cesty, jak za sebe tu naši bolest dostat. Danzar. Tanec může být také velmi nápomocný. Con la mano así y con la otra así. S levou dlaní takto a s pravou takto okolo ohně. Porque estoy recibiendo la energía de la luna. Takhle přijímám energii měsíce. Conectando con la tierra. A takto se spojuji se zemí. Aquí recibo la energía y aquí lo plasmo en la tierra. Y con mis pies, con la danza, con mis pies, voy sintiendo la tierra, voy sintiendo la madre tierra y voy a dejar que venga el calor de la luna que atraviese mi cuerpo y se va a la madre tierra. Lo canalizo, lo libero. Tudy se spojuji s měsícem a tudy tu energii kanalizuji s matkou zemí a skrze svá chodidla cítím také propojení s matkou zemí. Es muy importante hacer 13 veces con las manecillas del reloj. Je velice důležité pero hacer 3 veces 13 veces. Pero qué hacer 13 veces. 13 veces, sí. Je důležité 13krát obejít takhle v kruhu po směru hodinových ručiček. Con las manecillas del reloj. Allí estoy abriendo todo el dolor que yo tengo.
To pomůže otevřít, odhalit všechnu tu naši bolest, kterou máme. A takhle ji můžu odložit do Matky Země. Potom obrátím ty dlaně, takto. A ten kruh zavřeme. Otra vez tres veces. Abrir es así, abrir y cerrar es así. Sí, entonces es. Vamos a abrir el círculo y cerramos en el tiempo. Ah, entonces es al revés. Sí, hay que abrir y luego cerrar. Entonces abrir es contra y cerrar es con. Es así. Cerrar es así. Estás abriendo. Por eso. Abrir es así y cerrar es así. Por eso, abrir es así, permaneciendo. Ajá, entonces es correcto. Es así, porque voy a cerrar un círculo, un ciclo de mi vida. Takže ten kruh uzavřeme tak s pohybem proti směru hodinových ručiček, protože tak uzavíráme nějaký cyklus v našem životě. Voy a cerrar el ciclo de dolor y sufrimiento. A uzavírám tak nějaký cyklus bolesti a utrpení. Tímto tancem s měsícem. Se cierra también 13 veces. 13 veces también. Také. 13 veces se abre y 13 veces se cierra. 13krát se otevírá i zavírá. Tiene que ver mucho con el calendario religioso y el calendario agrícola. To souvisí s náboženským a se zemědělským kalendářem, který Majové používají. Porque 13 por 20 son los 260. 13 krát 20 je 260. Por eso es que tiene que ver más, es el tiempo que dura un embarazo. To je doba, po kterou trvá těhotenství. Por eso es que tiene mucha relación con esos numerales. Y eso es el calendario sagrado, ¿verdad? Sí. Es el calendario sagrado religioso. De 13 meses por 20 días son 260. A těch 260 dní, to je vlastně jeden cyklus jejich náboženského kalendáře. Y el agrícola es de 18 meses. Por 20 días son 360 más 5 días de guayep o de descanso o de recogimiento. Son 365. 18 meses por 20 días. Por 20 360. A ten zemědělský kalendář je 18 měsíců po 20 dnech a to je dohromady těch 360. 5 días de guayep, que le decimos o descanso, de recogimiento, 365. 360 dní má vlastně ten jejich zemědělský kalendář plus 5 dní, které se nazývají guayep a to je vlastně el guayep es el descanso de a to je vlastně den, kdy jakoby všechny energie odpočívají. To je takový dodatek pětidenní. Entonces, no, sí. Můžeš mi. Este, si gustan. Preguntamos si quieren la ofrenda o no, ya se quieren. Despedir. Hay otra pregunta ahorita. Perdón. Ella pregunta cómo en su cosmovisión perciben el eclipse. Bueno, el eclipse para nosotros es una relación sexual. Los cosmos del ¿cómo se llama? Del sol. Pro ně je zatmění, vnímají ho jako sexuální spojení měsíce a slunce.
A to samé ve mně se slunce. Y cuando se trata de eclipse de la Tierra con el Sol? Igual. Stejně. Já jsem se chtěla zeptat, jak to máte teda, u nás v Česku je to tak, že někteří lidi se zajímají o duchovno, někteří jsou materialisty, někteří mají náboženství, a jak je to teda jako u vás u Májů, jo? Jestli toto, co říkáte, jestli to je tradice, a jestli to dodržují i ti mladí, nebo jestli už mají jiné náboženství, nebo... Pues, su pregunta es, aquí en la República Checa, alguna gente se interesa en la espiritualidad, algunos son religiosos, digamos cristianos, algunos no son ni lo primero ni lo otro, son puros materialistas, no crecen en nada. Pues ella pregunta cómo es en su comunidad, entre los quichés hoy. Lo de lo que hablan ustedes, si eso es... lo que todos sí, como si es una cosa de todos, o los jóvenes ya hoy en día tienen otra, como digamos, orientación. ¿Cómo es en su comunidad? Gracias por la pregunta. Díky za otázku. Sí, por ejemplo, en nuestra área. Pues, například v naší oblasti. Hay mucha, por eso la imposición de según los conquistadores. Byl velký vlastně vliv těch dobyvatelů. Cuando inculcaron la religión. Vlastně ustavili tam jejich náboženství. Obligaron a nuestros abuelos con en muchas formas, metiéndoles miedo, inventando ciertas cuestiones que vienen hacia ellos, si no entregan su vara, su implemento de trabajo, para que se liberen del demonio o del diablo, según dice. Vlastně ti dobyvatelé vymýšleli mnoho způsobů, jak donutit ty naše předky, aby uctívali, aby přestali uctívat podle svých tradic. Vlastně chtěli po nich, aby jim odevzdali jakoby ty jejich posvátné váčky a ty předměty. Entonces es una forma de que los conquistadores lograron, pero no en todo. A vlastně naháněli jim strach různými způsoby a tím pádem se jim jakoby v něčem měli úspěch v tom vnucování té nové víry, ale ne ve všem. Por eso manifestamos que hasta hoy día se sigue conservando la herencia de los abuelos. A takže na nás se ukazuje, že část té naší nebo že ta naše původní tradice v nějaké formě přežila dodnes. Nosotros respetamos las ideas, su creencia de cada persona. My například respektujeme vyznání a víru každé osoby. No obligamos. Nikoho nenutíme. Ni presionamos a las personas. Ah, no, aquí tienes que estar. Nenutíme lidi, vlastně neříkáme jim, v co mají věřit, co mají dělat. Porque esto es una situación muy personal. Protože to je osobní věc každého. Por eso viene desde nuestras raíces. Protože vlastně je to něco, co dědíme, co pochází z našich kořenů. Entonces en los jóvenes hoy día hay quienes sí han retomado su papel de estar en la tradición que nosotros seguimos. Takže ano, někteří mladí, někteří dnešní mladí přijali svoji roli v té tradici a pokračují v tom, v čem my. A samozřejmě jsou mladí, kteří ne.
Y también allá no es nada más la religión católica, sino también está lo evangélico. A u nás není jenom také není tam jenom katolické náboženství, nýbrž je tam velký vliv evangelických církví. Y también algunos por la situación de la migración, de migrar a Estados Unidos, entonces se ha perdido jóvenes que han perdido quizás su un poco lo de su identidad. A také je tam ten fenomén migrace. Mnoho našich lidí migrovalo do Spojených států a tím možná ztratili část své tradiční identity. No sé si eso le. Sí, tal vez le voy a agregar yo un poco. Babička něco ještě k tomu přidá. En lo maya, para nosotros existen muchas vidas. Para los mayas? Sí. Existen muchas vidas. Pro Maje existuje mnoho životů. Muchas vidas. Regresamos muchas veces a esta dimensión para poder trascender. Říkáme, že se vracíme mnohokrát do této dimenze, abychom mohli duchovně růst. Diferentes defectos de carácter de cada uno de nosotros. Abychom vlastně překračovali ty různé nedostatky našeho charakteru, každého z nás. Pero en nosotros pensamos que existe una silueta en nuestro cuerpo. ¿Qué quiere decir una con silueta? Una sombra, una sombra. Sí, como una sombra o como un... Sí, es como cuando yo camino, el sol me deja la sombra aquí. Y eso lo creen los mayas. Sí. Věříme také, že existuje něco jako jakoby stín nebo jakoby stín, odlesk každého člověka. Esa silueta es exactamente igual de imagen que yo, misma cara, mismos rasgos, todo, vive en mí. Tento stín nebo obrys je naprosto identický s tím, jak vypadám já, má mou tvář, mé rysy a žije ve mně. Por eso cuando un niño se cae, proto když nějaké dítě spadne y se espanta mucho, a strašně se lekne, sale su espíritu. Tak my věříme, že vyskočí jeho duch. Y se queda por ahí. A že někde zůstane mimo. Por eso, cada vez que hay un problema, nosotros curamos a los niños de susto. Takže pokaždé, když je nějaký problém, tak my se snažíme vyléčit ty naše děti z toho leknutí, z toho vyděšení. Para regresar su silueta en su cuerpo. Aby se ten jejich obrys, aby se ta jejich jakoby ta duše vrátila do jejich těla. Cuando uno se muere accidentalmente, cuando hay un accidente, un choque, una muerte con una pistola o algo. Když někdo náhle zemře, třeba při nehodě nebo díky násilnému činu, vraždou. La persona cuando se muere no sabe que está muerto su espíritu. Tak ta osoba, která umřela, tak vlastně ten její stín, tenhle její duch neví, že umřel, je zmatený. Y por esa razón dicen que cuando uno se muere en ese lugar, mucha gente dice es que en el lugar donde se murió esa persona aparece el espíritu de esa persona o espantan en ese lugar. A proto lidé říkají, když vlastně někdo na nějakém místě takovouto smrtí zemřel, tak lidé říkají, že na tom místě se nepřestává objevovat tenhle duch, tenhle stín té osoby. Y por eso cuando se muere una persona a los 9 días llevamos flores o plantas medicinales y agarramos así, pegamos esto y lo llevamos al panteón.
A proto po dobu 9 dnů, poté, co ta osoba zemřela, to se traen flores al lugar donde murió y luego se los llevan al panteón. Tak přináší květiny na to místo, kde ta osoba zemřela, a potom ty květiny odnesou tam, kde ten člověk byl pohřben, na hřbitov. Právě proto, aby ten duch toho zemřelého vstoupil na tu svoji správnou cestu a šel tam, kam má jít. Esto la religión, no sé si lo trae, es un pensamiento de la religión católica o, pero eso es lo que nos enseñaron a nosotros. Nevím, jestli to jakoby je obsaženo i v náboženství, jestli je to součást náboženského katolického myšlení, ale je to něco, co nás naši předkové naučili. Aha. Y nos dice la abuela, cuando uno se muere borracho, siempre va a estar borracho cuando está en la otra dimensión. A babička nám říkala, že když někdo zemře v opilosti, tak bude navždy v opilosti i v té jiné dimenzi. Pero no hay castigo ni infierno. No creemos en el infierno ni en el purgatorio. Ale nevěříme jakoby v potrestání a v peklo. Nevěříme v peklo ani v očistec. Sino simplemente está perdida esa alma en otra dimensión. Věříme pouze, že ta duše je ztracená v jiné dimenzi. Y va a llegar un momento que esa persona cuando se libera de todos sus defectos de carácter, de todo, ya no regresa otra vez a vivir en esta dimensión. A přijde moment, kdy ta duše, která se osvobodí od všech defektů svého charakteru, tak už se vlastně nevrátí znovu žít do této dimenze. Esto los jóvenes tal vez se van en muchos lugares, pero todavía creen que es así. Takže ti mladí z našich komunit možná odcházejí na jinám, žít jinám, ale třeba ještě jakoby stále věří v tyto věci. No se pierde esa creencia. Tyto víry se nevytrácejí. Siempre pensamos nosotros que es así, pero pues de eso es lo que pensamos nosotros. En otras culturas, en otros lugares, a lo mejor no se piensa así, pero es lo que nosotros creemos. To je to, v co věří naši lidé, a je to jakoby je to, v co věříme my. Jiné národy zase věří v jiné věci, mají to jinak. No sé con cuánto tiempo contamos. Mm-hmm. Nevíme, jak jsme na tom s časem. Ana. Aha, Jana, no es. Tal vez es importante preguntar si ustedes quieren que ponemos un momento el fuego para agradecer este día. Y si los que gusten pueden comprometerse con uno mismo para empezar un proceso de cambio. Asi je důležité se vás zeptat, jestli souhlasíte s tím, že rozděláme oheň a vy, kteří máte zájem, tak si vlastně dáte ten vnitřní záměr k nějakému otevření se, nějaké změně. Dicen que sería bonito. Entonces nos habían sugerido en un principio que será unos 5 minutos de descanso en lo que él va acomodarse. Takže z technických důvodů si tedy dáme 5minutovou pauzičku, abychom mohli přemístit kameru směrem k tomu ohni. Y vamos a danzar. A také si zatančíme. No, pero pues así. Ptá se, jestli Šelot přinesl chřestítka a buben. Es el momento en que puede solicitar al juego, al gran cosmos,
para su liberación. ¿Cómo se llama el Ajau de este día? Es Tichaš. Tichaš. Takže dnes, vlastně tomu dnešnímu dni, vládne síla, oni to nazývají Ajau v řeči Kiše, která se nazývá Tichaš a je to vlastně síla, kterou znázorňuje skalpel a slouží právě k odstřihnutí, k odříznutí něčeho negativního, čeho se chceme zbavit. Takže pokud někdo něco takového máte, tak dneska je vhodný den se tomu otevřít. Es una piedra este ¿cómo se llama? Pedernal. Es el pedernal. Já jsem řekla skalpel, ale vlastně tradičně je to spíš pazourek nebo nějaký velmi ostrý předmět, který má schopnost řezat. Y pido favor una plegaria por mi madre que el día de hoy creo que lo están en cirugía o si no mañana le van a poner una prótesis aquí en su A chtěla bych vás požádat o laskavost, o modlitbu za moji matku, která je dnes v nemocnici a budou jí vlastně dávat protézu za stehenní kost, protože si ji zlomila. Está en Guatemala, ella. Je v Guatemale, v nemocnici. Pedir también por cualquiera de su familia, si también va a entrar en cirugía o alguna enfermedad. A vy můžete požádat také o kohokoliv ze svojí rodiny, kdo třeba teďka podstupuje nějaký zákrok chirurgický nebo je nemocný. En este momento vamos a abrir. Nyní otevřeme. A la gran energía. Otevřeme se velké energii. Este con nuestro manera de este no es persignarnos, sino que es poner en contacto con los cuatro elementos. Uděláme to způsobem, jakým to tradičně my děláme. Není to vlastně modlení, ale je to způsob, jakým se spojujeme se čtyřmi elementy. Si hacemos esto, vamos a decir corazón del aire. Když děláme tohle gesto, tak řekneme srdce vzduchu. Corazón del fuego. Srdce ohně. Corazón del agua. Srdce vody. Corazón de la tierra. Srdce země. Corazón del cielo. Srdce nebes. Y corazón de la madre tierra. A srdce matky země. Sí. Vamos a hacer una invocación y vamos a llamar a la gran energía del constructor y dador de vida. Učiníme vlastně tohle přivolání nebo vzývání a přivoláme energii velkého stvořitele a dárce života. Y también vamos a llamar a los grandes energías pero con el nombre en maya porque no lo sabemos decir en español. A také my přivoláme další velké energie, ale řekneme učiníme to přivolání v jazyce Kiče, protože ani ty jména, ani to neznáme ve španělštině. Especialmente vamos a llamar a la energía de el del ¿cómo se llama dijo? Del pedernal. Vamos a llamar a esa energía. Především přivoláme právě energii toho pazourku. Para este sanación de nosotros mismos. Abychom sami sebe mohli vyléčit. Y para lo, a para nuestros enfermos. A také, aby se dostalo pomoci všem našim nemocným. Y vamos a llamar a todas las energías, pero no vamos a hacer una ofrenda grande porque nos lleva 3 o 4 horas. A přivoláme další velké energie, vlastně všechny ty, se kterými my počítáme, ale nebudeme dělat dlouhatanský velký obřad, protože to, ten takový obřad nám zabere 3 až 4 hodiny. Hoy vamos a hacer nada más a la energía del día de hoy y llamamos a las otras energías, pero no es una ofrenda completa, pues muy muy grande, sino para la luna. Es para la luna. Dnes se vlastně spojíme s tou energií toho dnešního dne a
pozdravíme ty ostatní energie, ale nebude to kompletní obřad, tak jak ho děláme. Bude to vlastně takový malý obřad, bude speciálně také věnovaný měsíci. Entonces así brevemente damos una pequeña explicación sobre lo que consiste la ofrenda. Takže v krátkosti bych rád vysvětlil, v čem spočívá ten náš obřad. La forma, por qué rojo, por qué negro, por qué blanco, por qué amarillo. Jakou má formu a proč tam jsou ty čtyři barvy? Černá, bílá, červená a žlutá. El rojo, porque es la salida del sol. Červená symbolizuje východní stranu, východ slunce. Pero también representa también quizás los colores del ser humano. Ale také znázorňuje barvy lidské bytosti. Takže vlastně ty rasy lidské, které jsou vlastně rudé, my jim říkáme rudoši. El negro representa la oscuridad, la caída del sol. Černá barva reprezentuje západní stranu, tam, kde zapadá slunce. Y también representa el color negro. A také reprezentuje černou barvu, tu část lidské populace, která má černou barvu kůže. A také vlastně všechny ty čtyři barvy reprezentují i barvy kukuřice, které mají různé barvy na americkém kontinentě, protože v této tradici se věří, že lidské bytosti byly zrozeny z kukuřice, stvořeny z kukuřice. El blanco representa el norte. Bílá barva znázorňuje sever. Y representa los blancos. A také reprezentuje bílou lidskou rasu. El amarillo representa el sur. A žlutá barva zase odkazuje k jihu. Pero el amarillo tiene mucha información como los otros, ¿no? Pero en especial el amarillo es semilla. Žlutá barva se také vztahuje k semínku. También representa que cada uno de nosotros que estamos aquí también nos indica que debemos de tener la madurez. Také nám říká, že bychom měli jako bytosti vyzrát. Y bueno, la madurez para poder trascender, poder trabajar con uno mismo. A vyzrát, abychom mohli překročit sebe samé a vlastně pracovat, pořád postupovat v našem vývoji osobním. Centro representa corazón del cielo. Střed znázorňuje srdce nebe a srdce matky země. Takže teď pozdravíme světové strany. A tím začneme a otevřeme ten obřad. Všichni se otočíme směrem k východu. Všichni se prosím otočíme k západu. Směrem k severu.
a směrem k jihu. Nyní do středu, prosím. Muy buenas tardes, gran ajau, gran formador y creador. Zdravíme tě, velký tvůrce, velký stvořiteli, pane Ahau. Muy buenas tardes, grandes energías, la ventena de energías. Abuelos, abuelas, muy buenas tardes. Zdravíme vás, velká dvacítko energií, zdravíme vás, babičky a dědečkové. Muy buenas tardes, gran guardián de este sagrado lugar, aquí. Zdravíme tě, strážče tohoto posvátného místa. Prosím, řekněte jméno tohoto místa. Kotlaska. Muy buenas tardes, grandes energías, abuelos, abuelas. Muy buenas tardes, abuelo sol, abuela luna. Muy buenas tardes, gran formador y creador. Zdravíme tě, dědečku slunci, dědečku měsíci. Estamos presentes el día de hoy aquí, en este sagrado lugar. Zhromáždili jsme se dnes zde, na tomto posvátném místě. Con diferentes personas de este sagrado lugar. S mnoha různými osobami. Te pedimos a Jau, quizás... Tienen algunas peticiones, algunas necesidades emocionales, espirituales. Žádáme tě, sílo. Tyto osoby možná mají nějaké žádosti na fyzické, emoční, spirituální úrovni. Pedimos que lo escuches, que los escuchen. Žádáme tě, abys je vyslyšel. Como también que alcancen a poder trascender ciertas situaciones quizás que obstaculiza su proceso de vida. A žádáme tě, aby oni měli sílu překročit nějaké svoje problémy, které jim znesnadňují cestu. Y pedimos en especial a la gran energía del día que es el Tihash. A obzvlášť žádáme velkou energii tohoto dne, která se nazývá Tichaš, ať osvobodí, ať odřízne, ať odstraní všechny překážky, všechny neduhy, všechnu nepohodu, které zabraňují tomu, abychom se posunuli dál. Te agradecemos, abuela luna, abuelo sol. Zdáváme ti díky, siempre, dědečku slunce, siempre, babičko luno. Siempre día con día nos transmites la sagrada luz. Kteří nám den za dnem posíláte posvátné světlo. Agradecemos también a la energía de cada uno de los que están aquí presente. Zdáváme také díky energii každého z vás, kdo jste zde přítomní. Las personas que no pudieron llegar. A také těch, kteří sem nemohli dorazit. Y de la familia de cada uno. A také rodinám každého z vás. Pedimos con todo corazón. Žádáme celým srdcem. A los primeros bisabuelos ispiakokismo ane ahonhunahu hokonahu ispakelori humbat kontroem. Žádáme první předky ispiakoka ismukane a další. Princeznu Iškik, babičku a dědečka slunce a měsíc,
como también llamamos, invocamos a los primeros abuelos de maíz. A také voláme a vzýváme první předky kukuřice. Balam kiche, balam akap, mahun kutak, ir balam. A las abuelas kajaploma, chumihá, trumihá, kishajá. A los hijos kokaip, kawip, kwakul, kote, kwajau, a sus energías traídos en el wokupek, wokup, siwan, siwan, tolonik, a tohil, a bilir, a pavil, simekapa. Como también llamamos, invocamos a los que tejieron la palabra. Také voláme, vzýváme ty, kteří byli tkalci slov. A los que entrelazaron el conocimiento. Ty, kteří předávali poznání, porozumění la sabiduría, a moudrost. A l'ahpop imam, ahpop kiche, ahpop vizitzil, ahpop monarca, ahpop sunun, ahpop alel, ahpop amhai, ahpop aksik, el aksik sumanche, ahpop imam, shibumor. Como también invocamos a las grandes energías de estos sagrados lugares, a los grandes cerros, a los altares grandes, altares pequeños. Také voláme a vzýváme velkou energii všech velkých posvátných míst, svatyní, vrcholků, posvátných hor, malých a velkých svatyní. Cerros grandes, cerros pequeños. Malých hor, velkých hor. Ríos grandes, ríos pequeños. Velkých řek, malých řek. Que están en Tikal, en Petén, en Kirihuá, Achtunkal, Mishkú, Tachlikap, Achtuit, Achpamtzak, Rikaminar, Kuyuri, Shimcheri, Kumarkaj, Rizakuleuri, Mamaj, Rizakribari, Tojeli, Abilis, Tulkuchi, Puchese, Pashikai, Rimacela, Pachti, Pascola, Pachti, Tojmundo, Rikememundo, Panquea, Tojeli, Patojeli, Kandi, Ishti, Sheshapti, Sheohri, Kampana, Pachti, Tojeli, Patojeli. Como también las grandes energías que están ahí en México. Také voláme, vzýváme všechny velké energie, které jsou přítomné, které dlí v Mexiku. Tyto posvátné svatyně. Hora v Ajusku. Sopky Popocatépetl, Iztaccíhuatl, Teotihuacán. Vrcholek hvězdy, Kuahilámu. Los Chicolines, Amatlán, Xochicalco, Malinalco, Tenango del Valle, La Cueva del Aire, Tepozteco, Rixico. Piedras largas, la Piedra del Conejo, Xihuingo. Haz presencia, por favor. Grandes energías como también los que están aquí en estos sagrados lugares. Si alguno conoce dos, tres lugares, de favor, si lo hacen mencionar. Voláme energii všech těchto posvátných míst, které jsem tady zmiňoval, ať jsou přítomny. A pokud vy někdo chcete zmínit jméno nějaké svatyně, nějakého místa, tak to prosím udělejte teď. Nějaké hory, sopky. Stará hora. Te agradecemos gran cajao, te agradecemos por todo, por todas esas oportunidades que nos das para poder también contribuir a dar estos conocimientos. Vzdáváme ti díky, pane Ahau, za všechny příležitosti, které nám dáváš, abychom mohli také přispět k šíření tohoto poznání, těchto vědomostí. Como también pedimos a Ana Lucía algo que pueda agregar. Žádám také babičku Luci, jestli chce něco přidat. Te llamamos, invocamos a las 20 energías. Tomen posesión, por favor, en este sagrado lugar, al presidente mundo, tesorero mundo, secretario mundo, a las 20 energías que vengan y que reciban esta pequeña ofrenda. Tal vez no es mucho, no es bastante lo que venimos a ofrecer,
Pero en nombre de todas estas personas que están aquí el día de hoy, venimos a agradecer este viaje, agradecer este lugar, agradecer la palabra, agradecer la comunicación. Volám také 20 energií, aby zaujali svoje místo v tomto kruhu. Možná to je jen malý obřad, to, co vám zde dnes nabízíme. Ale žádáme vás o vaši přítomnost. Les agradecemos a todos los que están aquí presentes. Vzdáváme díky všem těm, kteří jsou zde přítomní. Y pedimos con mucho amor para que cada quien puede tomar su camino, cada quien puede tomar su proceso de evolución. A žádáme, aby každý z nás mohl jít svobodně svou cestou svého vývoje, aby mohl překonávat a vyvíjet se aby mohl překonávat všechny své problémy, nedostatky. El día de hoy se van a manifestar en cada uno de ellos, en cada uno de nosotros. Dnešního dne se to všechno bude manifestovat v každém z nás. Srdce vzduchu, srdce ohně, srdce vody, srdce matky přírody, srdce nebes, srdce matky země. Llamamos, invocamos a cada energía, a cada energía, a cada energía, abuelos, abuelas, los mamíes, los jaos. Llamamos, invocamos a la jautijash, te pedimos pues a jautijash. Gran energía a jautijash. Que sea para bien y que también cures, satures a jautijash. Voláme tě, vzýváme tě, velká energie a jautijash. Ať nasytíš, ať osvítíš, ať ulevíš všem zraněním, všem emočním zraněním, fyzickým zraněním nebo mentálním. Prosíme sílo Tichaš, aby proces každé osoby vyústil v dobro. Se pueda realmente convivir con la familia, convivir en armonía. A abychom byli doopravdy schopni žít v harmonii s rodinou. Por favor, a Jautijash, también pedimos a la Jaukavok. Prosím, sílo Tichaš, také žádáme sílu Kavok. Tú que eres el rayo, tú que eres la lluvia, a Jaukavok. Pane, sílo Kavok, ty, který jsi blesk, ty, který jsi hrom, ty, který jsi déšť. Žádáme tě, ať není žádné šílenství. Žádný hněv. También pedimos a Jaukavok, a cada uno de los que están aquí presente, que pueda contribuir. Také tě žádáme, pane Kavok, aby každý z těch, kdo jsou zde přítomní, mohl přispět k tomu, aby sám sebe uzdravil. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Wahpu. Ty, kdo jsi válečník, bojovník, se všemi vadami charakteru. Prosíme tě s láskou, s vírou a s nadějí, abys nám pomohl. Abychom byli schopni čelit sobě samým. Protože často se nám nelíbí pohlédnout na nás samé. Vidět sám sebe se svými vadami. Často radši vidíme nedostatky v ostatních a neřešíme ty nedostatky, které máme my.
Voláme tě, vzýváme tě, sílo Imoš. Jahuimosh, tu que eres la energía del mar. Ty jež si energii moře. Energía del agua. Energii vody. Energía de la lluvia. Energii deště. Energía de los grandes ríos. Energie velkých řek. Te llamamos, te invocamos. Voláme tě, vzýváme tě. Te agradecemos. A vzdáváme ti díky. Te solicitamos. A také tě žádáme. Para que caiga el agua sobre estas sagradas tierras. Aby zapršelo na tyto posvátné země. Te llamamos, te invocamos a Jair. Voláme tě, vzýváme tě, pane Ich. Tu que eres la energía del aire. Ty, který jsi energií vzduchu. Te pedimos con amor. Žádáme tě s láskou. Con fe y con esperanza. S vírou a s nadějí. Para que pongamos esa intención en nuestra inhalación. Ať vložíme náš záměr do našeho dechu. En la exhalación. Do našeho nádechu a výdechu. Para poder liberar. Abychom se mohli osvobodit. Todos nuestros malestares. Abychom se mohli zbavit všech našich neduhů. Orgánicos. Na fyzické úrovni. Y emocionales. I emoční. Con amor, con fe, con esperanza. S láskou, s vírou a s nadějí. Vamos a hacer una petición. Nos ponemos de pie. Učiníme žádost, postavíme se a uvolníme se. Pedimos a nuestro cuerpo. Požádáme naše tělo. Femenino y masculino, porque todos tenemos mujer o hombre, tenemos dualidad que es energía femenina y energía masculina. Požádáme naše ženské i mužské tělo, protože všichni v sobě máme dualitu, obsahujeme naši ženskou i mužskou stránku. Cada quien tiene una emoción ahorita, puede ser negativa, dolorosa, tristeza, no sé, cualquier emoción. Každý má nějakou emoci nyní, může to být bolest, smutek, něco negativního třeba. Vamos a inhalar y a exhalar tres veces. Vamos a inhalar, a retener y a expulsar ¿cómo se dice? Exhalación por la nariz. Para que este el aire. Třikrát se nadechneme, zadržíme dech a vydechneme nosem, aby mohl vzduch circule en nuestro cerebro. Aby mohl vzduch proudit naším mozkem. Y ponemos una intención de liberación. A vložíme do toho záměr o osvobození. De sanación. O uzdravení. Nos ponemos en contacto con la luna porque no ha salido el día de hoy. Vstoupíme do kontaktu s měsícem, který ještě dnes nevyšel. Pero nuestra petición se mueve a la velocidad de la luz. Ale naše žádost se pohybuje rychlostí světla. Es como cuando nosotros hacemos una llamada de larga distancia. En el momento llega la solicitud, la comunicación. Je to jako když telefonujeme na velkou vzdálenost. V ten samý moment tak stejně rychle cestuje i naše žádost. Así llega la comunicación con el cosmos. Tak rychle probíhá komunikace s vesmírem. Con la luna. Stejně tak rychle probíhá i komunikace s měsícem. En donde nosotros nos queremos comunicar, así llega con la velocidad de la luz. V ten moment, kdy se s nimi chceme spojit, proběhne to rychlostí světla. Entonces, cada uno de nosotros nos concedemos la oportunidad. Každý z nás si dáme tu příležitost. Y nos damos la oportunidad, dije, y la necesidad de relajarnos. Uvolníme se. Nos permitimos relajarnos. Dovolíme si uvolnit se. Hoy permito a mi cuerpo relajarse. Dnes dovoluji svému tělu, aby se uvolnilo. Pongo la intención en mi respiración. Vkládám svůj záměr do mého dechu. De liberación.
záměr o uvolnění, o osvobození se od jakéhokoliv problému, který můžu mít. Uvolníme se. Uvolníme ramena, naše tělo. Permitimos a la energía que circule en nuestro cuerpo. Dovolíme té energii, aby volně proudila naším tělem. Esta energía circula, mi energía circula perfectamente bien. Moje energie proudí naprosto volně. Mi energía, řekneme si. Sanguínea funciona perfectamente bien. Proud mé krve, energie mé krve proudí naprosto volně, řekneme si každý. Ponemos la intención. Stanovíme si záměr. E inhalamos. A vdechneme. Retenemos. Zadržíme dech. Y exhalamos. A vydechneme. Vdechneme, zadržíme dech a vydechneme. Vdechneme, zadržíme dech a vydechneme. Estamos en la energía del aire. Nyní jsme v energii vzduchu. Pedimos a el sagrado aire. Žádáme posvátný vzduch. Que lleve todas nuestras dolencias. Ať odnese, odvane všechny naše bolesti. Nuestras emociones negativas. Naše negativní emoce. En el lugar en donde no haga daño a nadie. Ať je odvané na místo, kde neublíží nikomu. Ať se tak stane. Ať se tak stane. Ať se tak stane. Voláme tě, vzýváme tě, pane Akabal. Akabal, tu que eres la oscuridad en nuestra mente. Sílo Akabal, ty jež si temnotou v naší mysli. En nuestro cuerpo. V našem těle. En nuestras emociones. V našich emocích. Hoy solicitamos a la luz. Dnes žádáme o světlo. Que ilumine esa sombra que está en nosotros. Ať osvětlí ten stín, který je v nás. Así como el sol, tak jako slunce ilumina el día, osvětluje den. Así como la luna, a tak jako měsíc ilumina la noche, osvětluje noc. Así ilumino, tak osvětluji todas esas emociones negativas, všechny negativní emoce y cualquier dolor a jakoukoliv bolest en mi organo. V mojich orgánech. Te llamamos, invocamos a Haukat. Voláme tě, vzýváme tě, pane Kat. A Haukat, tu que eres, representas la red. Ty, který znázorňuješ síť. Te solicito tu apoyo y tu ayuda. Žádám o tvoji pomoc a podporu, para no enredarme en las cosas negativas, abych se nezapletl, nezamotal v negativních věcech, que no me pertenecen, které mi nepatří. Que cada quien resuelva sus propios problemas, ať každý řeší své vlastní problémy, que cada quien es responsable de sus propia vida, a každý, ať je zodpovědný za svůj vlastní život.
Te llamamos, invocamos a Haukán. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Kán. A Haukán, tú que eres la energía de la serpiente. Pane Kán, ty, který jsi energií hada. Así como se mueve la serpiente debajo de la arena. Tak, jak se pohybuje had pod pískem. La velocidad que usa en los árboles. Rychlost, se kterou se pohybuje ve stromech. Así también utilizo mi energía. Tak chci také používat svou energii, para liberar, která osvobozuje, para sanar, která léčí, para transmutar, která přeměňuje y para evolucionar. A která mi umožní vyvíjet se. Algunos traen velas, no. Máte tady někdo svíčku? Asi ne. Entonces vamos a pedir a los abuelos. Porque el día de este momento nos toca trabajar el ajauquemé, que es la energía de los difuntos. Takže požádáme naše předky, přivoláme naše předky, protože dnes je také třeba pracovat s energií kemé, která se týká zesnulých. Cada uno puede hacer sus menciones a sus difuntos. Každý z vás může říct svá slova svým zesnulým. Y empezamos este momento. A začínáme teď. Ajauquemé te pedimos. Abuelos, abuelas, bisabuelos, bisabuelas, no muerte repentina, no accidente, no tropiezos, no bloqueos. Pane Keme, prababičky, pradědečkové, žádáme vás, prosíme vás, ať nejsou žádná náhlá úmrtí, žádné úrazy. Les pedimos a los abuelos, abuelas, estén donde estén. Prosíme vás, babičky a dědečkové, ať jste kde jste. Que siempre iluminen a la familia. Ať vždy osvětlujete rodinu, ať osvětlujete každého z nás a ať kráčíme s životem s velkým uspokojením, s přijetím a také ať každý z nás přispěje ke zlepšení, ke svému osobnímu zlepšení. Voláme tě, vzýváme tě, pane Kich. Ty, který jsi velká energie, velká síla, pane Kich. Ty, který jsi také způsob dopravy, pane Kich. Který jsi přenašečem této síly. Umožní nám zbavit se našich negativních věcí. Prosím, prosíme, sílo Kirch. Také tě žádáme, sílo Kirch. Para que podamos caminar con mucha libertad. Ať můžeme kráčet s životem s velkou svobodou, s velkým porozuměním. Ty, který také reprezentuješ kosmický kříž, sílo Kich. Také tě voláme a vzýváme tebe, sílo Anir. Anil es la abundancia, Anil es la semilla, Anil es la madurez. Anil es qué? La madurez. Anil, sílo Anil, která jsi semínkem a vyzrálostí. También Anil, tú que representas también la enfermedad, Anil. Sílo Anil, která také reprezentuješ nemoc. O indica enfermedad, Anil. Nebo si známkou nemoci. Y pedimos al Anil que toda, todo tipo de enfermedad tenga solución. A žádáme tě, sílo Anir, ať každý druh nemoci má řešení. La mental, lo emocional y lo físico. Nemoci na fyzické, mentální
i emocionální úrovni. También llamamos, invocamos al auto, al tohil. Také vzýváme, voláme tebe, sílo Toch. Al pago, a la multa. Ty, který jsi platbou, pokutou. Te pedimos pues a auto, por todos los aquí presentes, quizás tenga situaciones difíciles. Žádáme tě proto, sílo Toch, za všechny zde přítomné. Možná mají, možná jsou v nějaké obtížné situaci. Quizás hay obstáculo en su proceso de vida. Možná jsou nějaké překážky na jejich životní cestě. Que esto sea la multa, que esto sea el pago a Toch, y que puedan caminar con mucha libertad a Toch. Nechť tohle je platbou, nechť tohle je to, čím splácejí, a nechť mohou volně kráčet životem, sílo Toch. Žádáme tě, prosíme, ne žádná náhlá úmrtí, no accidente. Žádné nehody. Voláme tě, vzýváme tě, sílo C. Ty, která jsi autoritou, tú que eres la justicia, spravedlností, tú que eres la ley, zákon, zákonem. Te pedimos, pues, a José, žádáme tě tedy, síloce, tía y noche, ať nás chráníš dnem i nocí. El proceso de vida de cada uno. Ať chráníš životní proces každého. Y también tener la seguridad. A také, ať máme jistotu v rozhodnutích, které každý z nás učiňujeme, ať tato rozhodnutí vedou k dobru. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Bac. Es el hilo conductor de nuestra vida. Ty, který jsi řídící niť našeho života. Es el hilo del tiempo. Ty, který jsi nití času. Es el hilo del inicio. Který jsi nití počátku. Hoy solicitamos. Dnes tě žádáme. Tu ayuda y tu apoyo. O pomoc a podporu. Para que todos nosotros, los que estamos aquí presentes, ať všichni z nás, kdo jsme zde přítomní, iniciemos un proceso de vida, započneme proces života, un proceso de cambio, proces změny, para poder tejer, ať můžeme tkát un proyecto de vida, svůj životní projekt. Te llamamos, te invocamos a Jau E. Voláme tě, vzýváme tě, sílo E. Porque tú eres proceso. Protože ty jsi procesem. Ese proceso de vida que tenemos cada uno de nosotros. Tím procesem života, který procházíme každý z nás. Que logremos ver más allá de lo que no logran ver nuestros ojos. Prosíme, ať jsme schopni vidět dál, než kam jsou schopni vidět naše oči. Ten proces života, který všichni potřebujeme, prosíme tě v tomto procesu o široké a žluté cesty. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Ach. Tú que representas la comunicación. Ty, který představuješ komunikaci. Te agradecemos tu manifestación. Vzdáváme díky en el sagrado fuego, tím, že se projevuješ v posvátném ohni. Que hay una buena comunicación en todos los que estamos aquí. Žádáme tě, ať jsme schopni jasně komunikovat my všichni, kdo jsme zde přítomní. El fuego se manifestó que hay una buena comunicación, hay una buena relación, que estamos abiertos a la superación. Oheň je oheň. V ohni se projevuje
to, že je dobrá komunikace v nás, že ať je dobrá komunikace v našich vztazích. Y eso nos da mucha alegría. A to nás velice těší. De lograr una buena comunicación con todos ustedes. Toho těší nás to, že jsme dosáhli dobrého spojení, dobré komunikace s vámi všemi. Te llamamos, invocamos a Jauíš. Voláme tě, vzýváme tě, pane Iš. Tú que representas la gran energía de nuestra madre tierra. Ty, který reprezentuješ velkou energii Matky Země. Hoy agradecemos ante de ti. Dnes ti vzdáváme díky. Nuestros alimentos. Za naši potravu. El agua que nace en tus entrañas. Za vodu, která se rodí ve tvých vnitřnostech. Y te pedimos perdón por tanta contaminación. A žádáme tě za odpuštění, za takové znečištění, za to všechno znečištění. Por contribuir a la contaminación en el mar. Za to, že jsme přispěli ke znečištění v mořích, a los grandes ríos, ve velkých řekách, a los grandes lagos, ve velkých jezerech, y a la madre tierra. V Matce Zemi. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Tikin. Este agua es para la madre tierra. Tato voda je pro Matku Zemi. Para que no se sequen los manantiales, los nacimientos. Ať nevyschnou místa, kde se rodí voda, ať nevyschnou prameny. Y para que no haya tanta contaminación. A ať není takové znečištění. Y te pedimos con amor, con fe, con esperanza. A s láskou, s vírou a s nadějí tě žádáme. Para que en esas sagradas tierras cae la lluvia. Ať v těchto posvátných zemích prší. Especialmente en el terreno de ¿dónde fuimos? Combasta. A dónde? Combasta. Blasta. Blasta. Aha. Aha. Especialmente pedimos el agua en la zona de Rozdělovice se llamó. Blasta, ¿cómo se llama la comunidad? Rozdělovice. Hasina. Te pedimos con amor. Žádáme, ať zaprší, hlavně také tam, kde jsme o víkendu dělali ceremonie ve vesnici Hasina. Prosíme tě o to s láskou. Te llamamos, te invocamos a Jautiquín. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Tikin. Tú que eres la comunicación del ser humano con el gran universo. Ty, která představuješ komunikaci lidské bytosti s velkým vesmírem. El administrador de los bienes materiales y espirituales. Ty, který jsi správce materiálních i spirituálních záležitostí. Que esta comunicación sea directo hacia nuestro Padre Creador, Constructor y Dador de Vida. Ať tato komunikace proběhne přímo k velkému dárci a tvůrci života. El día de hoy, con amor, con fe, con esperanza, te llamamos, te invocamos, que todas nuestras peticiones sean escuchadas. Y que todas nuestras peticiones sean concedidas. Dnešního dne s láskou, vírou a nadějí tě voláme a vzýváme a ať všechny naše žádosti jsou vyslyšeny a naplněny. Už jsme skoro u konce. Voláme tě, vzýváme tě, sílo Achmak. Achmak je energie de los ancestros. Achmak je energií předků. También es la energía del perdón, por si sentimos culpa, sentimos error, sentimos falla. Také je to energie odpuštění za to, jestli cítíme vinu, selhání nebo chybu. Hay dos culpas, o tres culpas. Jsou dvě nebo tři viny. Una que a veces nosotros mismos percibimos culpabilidad. Jedna, když někdy my sami cítíme, že jsme viní. Otra, que nos culpan. Druhá, když nás někdo za něco viní. Y la otra, que sencillamente aceptamos ser culpables. A ta poslední, když
když v podstatě přijmeme to, že jsme vinní. A v tu chvíli vlastně víme, že musíme odpustit nám samým. Pokud chceme odpustit ostatním. Voláme tě, vzýváme tě, sílo. Och. Sugiero cuando se atoran en algo, en algún pensamiento, en alguna idea, en algún entendimiento o conocimiento. Radím vám, když se zaobíráte nějakou myšlenkou, nějakým nápadem, que se enfoquen o que se enfoquen a la jauna oh. Ať se zaměříte na tu energii, komu se jmenuje energie? Na och? Na och. Ať se zaměříte na energii na och. Sencillamente lo pueden decir ustedes el de la idea. El del pensamiento. O el cerebro. Je to vlastně energie myšlenky, mozku nebo nápadů. Eso es lo que se le llama no oh, porque es pensamiento, es idea, es el cerebro, es nuestro pensamiento. Proto se jmenuje na oh, protože to znamená myšlení, mozek, nápad. Hay ocasiones que no le encontramos salida, no podemos reaccionar mentalmente. Jsou situace, ze kterých nevidíme východisko, nejsme schopni mentálně reagovat. Dar alguna solución o una respuesta a nosotros mismos. Nalézt řešení nebo nějakou odpověď pro nás samé. No nos estanquemos. No hay que estancarse, hay que avanzar. Je třeba nezaseknout se v tom, je třeba jít vpřed. Y pedir al ojo que nos dé entendimiento, claridad, formas de poder trascender. A je třeba požádat tu energii na och, aby nám dala aby vnesla jasnost, aby vnesla nějakou novou energii na tu naši cestu. Agradecemos a cada energía. Vzdáváme úctu každé energii. Porque estamos aquí presentes el día de hoy, agradecemos a la ventena de energía. Protože jsme se tady dnes zhromáždili dnešního dne, tak vzdáváme díky 20 energií, celé 20 energií. Por darnos esta oportunidad de estar en este sagrado lugar. Že nám dali tu příležitost zhromáždit se zde na tomto posvátném místě. Y esta parte no sé para qué lo usan, pero se puede considerar ya un altar. Nevím, k jakému účelu normálně používáte tohle místo, ale můžeme říct, že je to vlastně svatyně. Si les dan permiso, pueden poner sus velas, pueden hincarse acá, que es una altar ya, con esta ceremonia. Díky této ceremonii vlastně už je toto místo svatyně a pokud vlastně můžete, tak tady můžete vlastně přinést svíčky, también pokleknout. También para que la nana creo que tiene también para ustedes. Yo sencillamente agradezco a cada uno de ustedes. Myslím, že ještě babička bude chtít něco říct, ale já bych chtěl jednoduše poděkovat každému z vás za vaše záměry, za vaši účast, za vaše porozumění každému z vás. Důležité je jednoduše mít rád sám sebe. Je třeba milovat nás samé. Neopovrhovat námi samými. Nemá to žádný smysl. Jsou situace, kdy se jakoby zasekneme v něčem a nevíme si rady. V těch situacích je třeba obrátit se k sobě s láskou. Tahle práce pořádání obřadů a dávání si záměrů a
takhle komunikace s energiemi, to je vlastně tradice všech těch národů, které se dneska považují za národy z majské rodiny, Kičeu, Kakčikelu a dalších z celé té majské oblasti. Quiero agregar algo en cuando decimos culpabilidad. Chtěla bych něco přidat, když jsme mluvili o vině. Este no es culpabilidad, sino es mi responsabilidad. De si yo cometí un error, acepto esa responsabilidad. Soy responsable de ella. Není to vlastně vina v tom slova smyslu, spíš je to zodpovědnost za to přijmout nějakou chybu, když ji spáchám, přijmout ten fakt. Porque la culpa este no es muy bueno porque nos autocastigamos. Vina, jak ji vnímáme, možná není úplně dobrá, protože nám je to vlastně takové sebetrestání. Sino que es muy importante acepto esa responsabilidad que cometí un error. Je velmi důležité přijmout to, že jsem spáchal nějakou chybu. Y lo rectifico. A že to můžu napravit. Vamos a cantar algo que ustedes sepan. Alguna canción. Canto checo. Un canto checo, por favor. Teď bychom mohli zaspívat nějakou píseň, kterou všichni znáte, nějakou českou píseň. ¿Cuánto? ¿Nueve minutos? No, no hay unos muy bonitos. Ah, muy bonitos. Un canto checo. Nějakou českou píseň, která je od srdce. Pero cuál? Něco srdečního, ne? No. Lásko Bože, lásko, láťa ľudia beru, na morách neroste. Další. Otra? Nějakou další? Jde domov můj, voda hučí, po lučinách bory šumí, po skalinách sadě skví se jara květ, zemský raj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Blízká hromy divo biju, na Tatrou sa blízká hromy divo biju. Zastavme sa, bratia, až sa oni stratia, Slováci ožijú.
zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Les pedí otra porque hubo mucha aceptación del fuego. Požádala jsem vás o další píseň, protože oheň projevil velké přijetí. Esto eran himnos nacionales. Checo y eslováco lo que cantamos. Pero la, el fondo es muy importante. A la organización o al grupo ALOPE por ese tipo de actividad que hace, que lleva a cabo, que realiza. Chceme dát uno de sus objetivos muy claras y aceptadas, me supongo. Chceme dát velké díky organizaci a organizaci ALOPE za to, že připravuje a organizuje takovéto setkání, kterých záměrem cítíme, že by mělo být tohle. Porque de cierta forma está unificando ciertas tradiciones mayas, mexicas, de ustedes. Protože určitým způsobem jde vlastně o propojování tradic, v tomto případě majské, mešické a té zdejší. Agradecemos también a nuestros maestros mayas en Guatemala, que nos dan la oportunidad de compartir nuestra cosmovisión con otros hermanos de otros países. Také chceme vzdát díky našim učitelům z majské oblasti za to, že nám dali svolení sdílet naši moudrost s dalšími národy a dalšími zeměmi. Porque antes no nos dejaban divulgar ni mucho menos hacer las ofrendas que estamos haciendo ahorita. Protože nebylo tomu tak vždy, v minulosti nás nenechávali šířit naši moudrost a dělat dokonce posvátné obřady, tak jak to děláme teď v cizích zemích. Hoy estamos contentos porque podemos transmitir, compartir nuestro conocimiento. Dnes jsme velice spokojení, protože můžeme předat a šířit naše poznání. Si alguien quiere manifestar algo, por favor, lo pueden hacer. Antes de cerrar. Jestli někdo ještě chcete něco vyjádřit, tak teď je ten moment to udělat předtím, než zakončíme obřad. Sí, nada más quería compartirles que ALOPE es una organización que se está conformando recientemente. Jen bych s vámi rád sdílel, že ALOPE je organizace, která se pořád tvoří. Y el objetivo de esta agrupación es traer a gente de las tradiciones del mundo. A záměrem tohoto sdružení je přivádět moudré z různých tradic světa. Para que compartan como los abuelos mayas su sabiduría, sus costumbres. Přivést je, aby sdíleli, tak jako to tady činí majští stařešinové, aby sdíleli své tradice, své zvyky. En esta parte del mundo, en la República Checa, que es el corazón de Europa. V naší části světa, v České republice, která je srdcem Evropy. Aquí con el fuego le deseamos que esta agrupación crezca y haga un trabajo amplio por el bien de la tierra, del ser humano, de las tradiciones. A tady před tímto posvátným ohněm jim přejeme, aby toto sdružení rostlo a aby jeho práce byla velice prospěšná pro vývoj lidstva. Entonces ya se les seguiré invitando a medida que van trayendo a los diferentes abuelos, abuelas, hombres o mujeres. Ať se jim daří pořád zvát babičky a dědečky ze všech moudrých tradic světa. Y gracias abuelos por estar aquí a la tradición maya.
A děkujeme vám, vám dvou, majským moudrým, že jste tady a reprezentujete tradici svého lidu. A díky dědečku ohni rovněž. A všem vám, kteří jste přišli. A překladatelce. Sonia, que nos ha hecho el favor de atendernos. Děkujeme z celého srdce také Soni, která se o nás postarala. A také vlastně nám překládá. También Bárbara. Také Báře. Igualmente agradecemos sus atenciones con nosotros, como también a Xolo. Děkujeme za pozornost, kterou nám spolu s Charlottem dávají. I la traductora, como dice. A také překladatelce. Víme, že to je únavné, ale je to nezbytné. Někdo by chtěl něco říct? Porque callen para siempre. A nebo jste zmlkli na věky. Já bych ještě řekla, že bych si přála, aby děti nestratily radost a nestráceli a aby něco už jsme dospělí, aby jsme ji neustále kolem sebe viděli a uměli ji prožívat a byli za ní vděční. Jak quiere añadir que desea que los niños no pierdan la alegría y que nosotros los adultos que no dejemos de verla y que siempre la agradezcamos. A já prosím, aby se všem lidem mohlo otevřít srdce a přišla mnohem víc lásky na naší planetu celou. Y yo deseo que a toda la gente se le pueda abrir el corazón y que venga mucho más amor a nuestra planeta. Gracias. Muchas gracias. Vamos a cerrar la ofrenda. Tímto uzavřeme ceremonii. Damos las gracias al gran formador y creador. Dáváme díky velkému stvořiteli, tvůrci. A los bisabuelos, bisabuelas. Pradědečkům, prababičkám. Al gran guardián de este sagrado lugar. Velkému strážci tohoto posvátného místa. Y a las grandes energías que hicieron presencia. A velkým energiím, které se zde zpřítomnili. Gracias por su participación. Díky za vaši účast. Hubo mucha fuerza. Bylo zde mnoho síly od všech. Y también agradecemos a la abuela Luna que nos reúne. A také děkujeme babičce Měsíci, která nás spojuje. Por darnos esta oportunidad. Že nám dala tuto příležitost. De hacer este intercambio. Učinit tuto výměnu. Agradecemos también a Ispiakokismoane a Honkunachtu a Honkunachtu a Ispiakokismoane. Zdáváme také dík prvním předkům Ispiakokovi a Ismukane. Como también agradecemos a los abuelos de maíz. Pradědečkům kukuřice. A los Ajpopip, a los que entrelazaron la palabra, el conocimiento, el entendimiento. Těm, kteří předávali a tkali síť moudrosti. Gracias por darnos esta libertad y oportunidad. Dík za to, že máme tuhle svobodu a možnost. De poder dar un poco de conocimiento. Možnost sdílet trochu z našeho poznání. Entonces damos las gracias, nos persignamos de favor. Corazón del aire. Srdce vzduchu, corazón del fuego, srdce ohně, corazón del agua,
srdce vody, srdce země, srdce nebe, srdce matky přírody. Ať nás doprovází v uzavření ceremonie. Pero toque bien. Bien fuerte. No le tiene miedo. Los perros van a ladrar. Nos volteamos en la salida del sol. Otočíme se k východu slunce. Aha, puška. K západu slunce. K severu. A k jihu. Otočíme se do středu, prosím. Gracias y creo que merece un abrazo entre todos, cada uno nos vamos a dar el abrazo. Děkujeme a myslím, že si zasloužíte obětí, každý všem vám všechny vás obejmeme.